Čau, já jsem Vedle. Verča, čau. Dneska letíme na Mars v novince od Vitola Lacerdy. Je to velká komplexní eurohra, teďka nám přišla z Kickstarteru. Je to, jak název napovídá, o kolonizaci Marsu, podobně jako Mars Terraformace nebo jiné hry. Takže jako soukromé společnosti se vydáváme směr Mars postavit první samostatně obytnou přeživší kolonii. Nejsme Marťani, jsme lidi. Jsme lidi, kteří to tam mají zabydlet, takže tam vytvořit elektrárny, vodárny, skleníky a nějaký výrobny kyslíku a prostě to tam. A přitom se tam přetahujeme. Tak, přitom krásně přežít. Tak, no, jak začít? Když se podíváme na desku, tak je ta... Je velká. Tak ta je velká. Je to jedna z her, který byl docela problémy dostat vůbec tady, aby se nám vešly na tu horní kameru, že to je fakt široký. Je to ještě zvětšení tady o tu desku, která je vlastně jakoby z toho Kickstarter exkluziv materiálu. Normálně ve hře je tato deska ani. Takže má to vlastně jenom takhle vyložený ty karty. Tak, když se podívám na desku, tak ta má dvě části, což je orbit Marsu, povrch Marsu. Na každé straně máme pět akcí, které můžeme dělat. Ve zkratce se nějak popíšeme. Takže na orbitu máme v podstatě jakoby takový kontakt se Zemí, takže tam si můžeme sebrat zboží, které nám ze Země posílají. Takže jsou vlastně čtyři základní suroviny, ty baterky, což je jako energie, voda, kytky a kyslík, pak jsou ty krystaly. Vlastně na Marsu se pak dá ještě těžit další surovina, to jsou tady tyhle ty minerály, ty nám ze Země poslat nemůžou, protože to je prostě unikátní surovina z Marsu. A ta má vlastně v té hře takovou schopnost, že se dá použít jako žolík, takže vlastně kdykoliv můžeme zaplatit místo těch ostatních surovin tím minerálem, nemůžeme platit za krystaly. A stejně tak, pokud plníme takzvané kontrakty ze Země a posíláme zpátky na Zem suroviny, tak nemůžeme těma minerálama platit za jiný suroviny. Když prostě po nás chtějí poslat pět kytek z Marsu, tak musíme poslat pět kytek z Marsu. Tak. Takže jedna možnost je, že tady si sebereme nějaký zdroje, pak si můžeme brát tady technologie, ty se umisťují tady do naší laboratoře, na naší desku. Tam pak se dají i vylepšovat, že se tady posouvají takhle doprava a jsou silnější. Ty se povětšinou používají, takže oni vlastně jako zesilují akce, které pak v té hře můžeme dělat. Pak si můžeme vzít schémata, blueprinty nějakých budov, které v budoucnu můžeme na Marsu postavit, anebo se můžeme nechat sestřelit dolů z orbitu, pokud nechceme čekat na raketku, která lítá tam a zpátky a potřebujeme okamžitě letět na povrch Marsu, tak se můžeme nechat sestřelit dolů. Nemusíte využít kevadlovou MHD. Přesně tak. Vlastnou tyč. Tak teď ještě asi popíšu takový základní koncepty, vlastně jak se ta hra hraje. Je to v podstatě worker placement, ale u některých těch polí jakoby není potřeba toho dělníka umisťovat. Jo? V podstatě tam, kde je potřeba umisťovat dělníka, tak je tady jsou tyhle ty označený tím červeným astronautem nahoře a pak tady máme samozřejmě i ty políčka, kam se ty dělníci dávají. Je to tak, že když ho tam dám, tak ho sem umístím a pokud by tam teďka šla Verča, tak musí za každého panáčka, který už je tam před ní, tak musí buď to zaplatit krystal, anebo musí umístit svého pracovníčka tamhle do dílny. Jo, kdybych tam teďka šel já, tak už jsou tady dva a musím zaplatit buď to dva krystaly, anebo jednoho dělníka dát a jeden krystal má prostě jakoukoliv kombinaci. Mm-hmm. Tak. Tohle je mimochodem speciální pravidlo pro dva hráče, pak když se to hraje ve třech nebo ve čtyřech, tak to funguje jako malinko jinak, ale to je asi jedno. A pak ještě na většině tady těch akcí ze spoda je tady ten modrý obrázek, kde je vlastně buď to kolonista, anebo tam u některých akcí jsou krystaly. A to je vlastně, jakoby, že tu akci můžeme posílit a zaplatit buď to dělníka, který ho pošlem tady pracovního tábora. Do fabriky makat, a nebo utratíme ten krystal a vlastně tu akci jakoby posílíme a u každý té akce to většinou funguje jinak, ale většinou to je, že prostě třeba když jdem tady, že jo, a chcem si vzít technologii a umístíme toho dělníka sem, tak se vezmeme další technologii, tady se vezmeme další kartu a tak dále a tak dále. To je vlastně to, co se děje na tom orbitu. Pak na povrchu Marsu, tam už vlastně budujeme tu samotnou kolonii, takže první akce je stavění budov. Vlastně je tady pět základních budov, které vidíme i tady. Což jsou
Jasně, což jsou doly, což jsou, můžeme mít takové doly, energie, voda, kytky a vzduch. A pak ještě máme každý tady svoje ubikace, to jsou tady tyhle ty baráky, tam vlastně tím se jako zvyšujeme limit, kolik vlastně můžeme mít těch samotných dělníků. Tak, pokud stavíme, tak stavíme tady kolem těch botů, to vlastně stavějí, popřípadě vylepšují ty budovy, takže pokud bych chtěla Verča stavět, tak může vlastně na tyhle ty políčka, protože ty jsou, jo, vlastně může i, pokud bych chtěla vylepšovat, tak může i na tyhle ty, ale prostě všechno, co je tady kolem toho bota. Cena té budovy je vždycky, no možná tady otočím, ať je to líp vidět. Já to vytočím. Jasně. To je vlastně přímo pod tím vytištěný. Jo, s tím, že tady existuje takový jakoby koloběh surovin, že aby jsme postavili důl, tak do toho dolu musíme poslat dělníka. Když chceme postavit baterky, tak na to potřebujeme minerály z dolů, na vodu potřebujeme baterky, na kytky potřebujeme vodu, na vzduch potřebujeme kytky a na dělníky, kteří žijou tady, potřebujeme vzduch. Ale jako vlastně je tady ten koloběh a ten koloběh vlastně surovin, který na sebe navazují, je v této hře vlastně všude přítomný. A je potřeba s ním počítat a je to vlastně jeden takový jako z nejzvláštnějších aspektů té hry. Který vám nejvíc zamotá hlavu. Tak. No. Ještě jeden detail je takovej, že vlastně ve chvíli, kdy my stavíme, tak můžeme stavět, jakoby když si vybereme nějaký ten typ budovy, tak řekněme, že třeba Verša bych chtěla stavět tady ten skleník, tak může buď to přímo vedle toho, už té původní budovy, a tím tu budovu vlastně jako zvětší a vytvoří takzvaný komplex. S tím, že pokud vytváříme komplex, tak na jeho výrobu potřebujeme technologii, což je vlastně v případě tady tohoto, je to tady ten zelený dílek, který by tady prostě aspoň jeden z nás musel mít, to je vlastně taky další zajímavý aspekt, že vlastně my si tady jakoby ty technologie sdílíme. Tak aspoň jeden z nás by musel mít technologii vlastně na stavbu komplexu těch skleníků a pak může. Po případě samozřejmě vždycky se může stavět ta budova samostatně a ta pak musí být přesně dvě políčka od toho původního komplexu nebo samotné budovy, takže kdybych chtěla zastavit skleník, tak ho může dát sem, po případě sem a stejně tak vlastně jakoby s jinýma typama budov. Tak, no, pak máme vylepšování, to je vlastně ve chvíli, kdy máme tady tyhle ty kontrakty, tak můžeme vždycky ten kontrakt nebo kontrakty, ty schémata, ty blueprinty, tak ty se vztahují na nějaký typ budov, takže bohužel tady nemáme žádný skleník, takže kdybych chtěla Verča vylepšovat, řekněme třeba důl, tak bych potřeboval tady tuhle kartu, která se vztahuje na to a umístí svůj domeček a na ten důl a takhle svůj domeček a vlastně ta karta má teďka otevřenou dodatečnou akci. Tak. To je tohle. Další akce je najímání vědců. To jsou tam těch 6 vyložených karet. Vždycky cena je vytištěna na té desce přímo pod nima. Jo, takže tam přesně, jak jsem říkal, jak je tam ten koloběh těch surovin, tak tady to je úplně jako přesně názorný, že pokud chci koupit toho prvního, tak vlastně musím zaplatit v uvozovkách 2 dělníky, který dám do svého pracovního tábora. To, co normálně spotřebovávám, když chci tak, teda tak, důl. Tak. No. A pak tenhle ten vědec, tak ten se umisťuje na karty toho stejného typu, jaký je on, ale na konci hry se skóruje podle toho, kolik je karet vlastně těch vylepšených budov, kolik je ve hře, ale toho typu, který je po něm. Takže tady ten se zase stahuje na ty baterky. Jo, takže tam to je prostě přesně to, že vlastně jako on skóruje za něco jiného, než sám ovlivňuje ten vědec. Takže tam je takový trošku, že na tohle se musí přemýšlet a vztahuje se to na všechny karty ve hře. Jo, takže vlastně i když já budu mít tady tohoto, tak v tu chvíli by Verča už asi úplně jako neměla chtít pořizovat tyhle ty karty, protože mě tím vlastně přidává body. A může to být i naopak samozřejmě. Tak, co je na této akci specifický, takže každý tady má vyhraněný jenom jedno políčko, takže tam může jít vlastně jenom jednou a pak musí ty svý dělníky nějakým způsobem resetnout a do té doby tam vlastně nemůže jít znova. Ve chvíli, kdy se tam pořídí ten vědec, tak se místo toho, jak je tam v rohu ten velikánský balíček, tak se to nahradí kontraktem ze země a to je vlastně jakoby úkol, který si jiný hráč, i ten stejný nebo ten další si může vzít a vlastně je to jakoby splnění něčeho a poslání na zem.
a body na konci hry. Co je taky zajímavý, že pokud si to vezmete a nesplníte, tak máte negativní body. Což jako je super. Tak. Další věc, co tady jsou za akce, tak je pohyb robotů. Každý máme, začínáme tady s jedním botem a pak máme tady lunární vozítko, který je imaginárně teďka tady schovaný v tom dolu uprostřed. Tak, oba dva mají za... Proč ho tam nemůžeme dát? No, protože v té hře existuje pravidlo, že na žádném dílku nesmí být dva komponenty. Aha. Jo, nikdy. Takže tím by se vlastně jako porušovalo to pravidlo. A kdyby se to hrálo ve čtyřech, tak... O, dobře, tak to už by se tam tak by to bylo asi trošku... Ale prostě je to hlavně kvůli tomu, že prostě v té hře nesmí být nikdy jakoby komponenty... no, víc komponent na jednom dílku nesmí být. Tak. Tak už to chápu. Tak, ten... Tady tohleto... Ten, jak to nazvat, ten rover, prostě to průzkumný vozítko, tak to jezdí tady po Marsu, bum, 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 sbírá tady dílky, které se tady časem objevují, po případě tady v těch rozích jsou tady tyhle ty dílky, takže on na cokoliv vlastně najede a skončí tam, tak sebere, přidává nám to nějaký efekt a ty boti, jak jsem říkal, tak ty chodějí, opravují, stavějí a tak dále. Naopak, když ten bot najede na krystal nebo na nějaký dílek, který se tam objeví, tak ho zlikviduje, protože prostě je uklízeč a je to nějaký bordel, tak zlikviduje. Tak a vlastně poslední akce, kterou můžeme dělat, tak je tady poslat loď. Takže máme, kolik tady je? Pět lodí, které si můžeme zelně poslat. To jsou v podstatě jakoby další kolonisti, takže tím si přidáme další dělníky. Teoreticky si můžeme poslat i dalšího robota. S tím, že vlastně počet, kolik si můžeme poslat těch lodí, tak je limitovaný tím, jaká je úroveň naší kolonie. Začínáme s kolonií na úrovni 1 a vlastně s tím, jak jsem popisoval to, že se staví ty budovy, tak kdokoliv vlastně postaví budovu nějakého typu z těch čtyřech, které jsou součástí toho LSS systému, Alias Life Support systému, systému podpory života, tak se dáme ten žetonek se posune o stupínek nahoru a hráč, který to udělal, tak získává povětšinou nějaký body. Tak a ve chvíli, kdy vlastně všechny ty dílky budou vlastně na stejné úrovni, jako je teďka ten žeton té kolonie, tak ta kolonie se postoupí nahoru. My si můžeme poslat budoucnu další lodě, navíc nám ze země pošlou další suroviny a ještě za začátku se budou obměňovat tady ta nabídka těch schémat. No a pak vlastně, kdy ta hra končí, tady v těch rozích máme tři karty, což jsou vlastně mise, které máme na Marsu splnit. No, tady je ukazatel těch misí. Kolik jsme jich splnili? No, kolik máme splnit, jo. Spíš takhle. Jo, tak. No, takže pokud vlastně splníme všechny tři, tak bum, bum, bum a vlastně se spustí se konec hry. Co ty úkoly jsou? Tady tohle to je, že vždycky je to podle počtu hráčů, takže máme sebrat pět tady těchto těch dílků z mapy. Tady je, že máme mít na mapě tři boty, s tím, že se nepočítají ty původní, které máme ze začátku, takže vlastně ty, které můžou přiletět raketou. A tady tohle to jsou umisťované kostičky tamhle a ty se umisťují vždycky, když děláme vlastně poprvé, když postavíme nějaký ten komplex budov, alias, což je jakoby dvě a víc budov stejného typu, tak si umístíme kostičku tamhle dolů. Takže ve chvíli, kdy tamhle bude 8 kostiček dole, tak je ta mise splněná. Tak. Mm-hmm. No. Plus ještě vlastně jakoby hru zkracuje je vylepšování té kolonie. No, takže když povýšíme kolonii na čtvrtou úroveň, tak se vlastně automaticky jedna ta kostka posune doprava a tím to nám tu hru zkrátí. Tak. No, myslím si, že to bylo takový stručný úvod. Je tady ještě pár detailů, co se děje, pokud vlastně cestujeme mezi tím orbitem a povrchem Marsu, ale to necháme být, to asi vysvětlíme až ve chvíli, kdy se to stane. A pak jsou tady ty exekutivní akce, kterýma můžete doprovázat vaši normální běžnou akci. Každou exekutivní akci můžete využít, nebo jednu exekutivní akci můžete použít právě jednou během té normální akce, že jo? A za prvý jsou tady a za druhý si ještě nalížeme nebo z nějakých karet potom vyplynu, což tak, si řekne během. No, vlastně ta exekutivní akce je vlastně jakoby doprovodná akce, že my vždycky musíme
během svého tahu musíme udělat jednu z těch hlavních akcí, to určitě musíme udělat nějakou. A pak můžeme před anebo po udělat tu exekutivní akci s tím, že máme je tady, jak Verča řekla, jedna z těch akcí je aktivujte kartu, kterou máte. Po případě, pokud máte vědce, tak můžete aktivovat kartu i soupeře, což je zase taky jako docela zajímavý. Pak máme, že za dva krystaly si můžeme vzít surovinu tamhle ze skladu, anebo můžeme pohnout stavícím robotem. A pak ty další akce se otevírají, to si řekneme, až se to asi stane. Takže můžeme začít. Verča je začínající hráč. Takže si teďka vybere, na jakém políčku vlastně tohleto je jakoby iniciativa, kde bude chtít začínat. Takže to znamená to hlavně, že jestli bude hrát na povrchu začínat, anebo jestli bude začínat na orbitu. Tak, minule mi to na povrchu moc nešlo, tak já začnu zase na orbitu. A rovnou půjdu sem a vezmu si baterku. Vezmu si baterku. Děkuji. Tak, já naopak zkusím začít asi na povrchu, tě sranda. Tak jo. A začnu, proč by ne, začnu tímhle a vezmu si rovnou tady kartu kontraktu nějakýho. A zkusíme si vzít, já začínám vedle baterkárny, dobře. Tak si vezmu něco, co dělá baterkárnu. Jo, tohle je dobrá karta. Tak ta karta dělá, že pokud ji splním, tak budu mít exekutivní akci, že všechny moje vylepšené budovy a nebo obsazené doly hnedka budou produkovat suroviny, což je super. Tak já si teďka tuto kartu si beru k sobě, dám si na ní domeček, jakoby to je známka toho, že to ještě není vynalezený, ale hnedka získávám jednu baterku. Já si musím zahrabat do hlubin... Študákovi duše. Do hlubin pytle se musím zahrabat. Tak a vezmu si jednu baterku a Verča hraje a vybere si jednu akci tady na orbitu. A já ještě umístím raketku a dávám jí, jak dlouho ne, to, budu pardon, smrdět. To dělám já. To děláš ty. Já se teďka vyberu, jestli budu chtít... Na povrchu. Tak to zkusím, já tam zkusím chvíli vydržet na povrchu, takže dáme raketku sem. Tak a co budeš dělat? Počkej, takže to ona hnedka... No, teďka poletí dolů, takže ty budeš mít možnost sletět dolů. Aha, dobře, takže to, abych tady toho vyšudlala co nejvíc, když mi tam nesmrdíš. Dobře, pokud se tam teda nebudu chtít zdržovat. No, tak já jdu samozřejmě sem, kde mám ty smrady. Tak. Co jde dělat? Sem. Jdeš vylepšovat technologie? Ne, když si brát technologie. Jo, jdu si brát technologie. Tak na to nepotřebuješ dělníka. Takže to je tady, k tomu dělníka nepotřebuješ, prostě si jenom vybereš technologii, kterou chceš. Tady z toho spotka nestojí nic, tady stojí jednu baterku a tady stojí jednu baterku a něco. Já si jednoho pošlu sem do dílny, abych si mohla vzít rovnou dvě, když už tam smrdí. To znamená, že Verča tu akci posílí a vezme si dva dílky. Akča posílí akci. A vezmu si zaplatím jednu baterku. Ano. A vezmu si kapku. Kapku naděje, dobře. Tu švihnu sem a rovnou si vezmu kyslík. Jasně, tam je vlastně, že když si to umisťuju, tak tady mám krásný symbol, který se vyskytuje taky tady. To znamená, že jakmile umístím technologii na tohle políčko, tak si můžu vzít nějakou surovinu, když sem, můžu si vzít krystal, tady jsou zase další akce. Tak. A druhou věc si vemu tu. Jasně, to znamená, umístím sem a... Pardon. A jo, a můj krystal mi jde tady do postýlky a příští kolo se mi přesune do mezi mý aktivní krystaly, takže už ho budu moc použít. Což byla moje celá akce a můžeš hrát. Tak jo, tak co já tady budu dělat? Tak já... Ty už jsi teda tu kartu vzal, jasně. Akča. Akča je u konce. Tak jo, tak hele. Tak já asi využiju toho, že jsi vzala tamhle to. Takže já půjdu stavit a postavím vodárnu. Zaplatím jednu baterku, protože vodárna
vodárna stojí baterku, takže zaplatím baterku, kterou jsem Mione získal tady z tohohle toho. Mm-hmm. Bum, to špemu tady. Mm-hmm. Tak a umístím to sem. Mm-hmm. To znamená, že vyrábím komplex. Jo, prostě stavím komplex vodních budov. Jelikož ty máš tady tuhletu technologii, tak můžu. Protože můžu postavit komplex vo velikosti 2, protože tady mám modul tak. Plus 1. Má to ten efekt, že jelikož jsem využil verčinou budovu, tak ona si tady... Najdi si kyslík. Kyslík. Ten si umístí tady takhle nahoru, jako připomínku. A na konci mýho kola může si buď to ten kyslík nechat, což je k ničemu, protože aktuálně my vlastně začínáme, že máme naše skladiště, unese tolik surovin, což je počet budov obytných plus 1, takže můžeme mít vlastně dvě suroviny. A nebo může zadarmo tu technologii, kterou já jsem využil, vylepšit. Což asi pravděpodobně udělám. Měla by to udělat na konci kola, uděláme to hnedka. A to udělám rovnou, než to zapomenu. Tak. Druhá věc je taková, že já tady takhle dám na místa, kam ukazují ty šipky, tady dám ty krystaly. Takhle. To znamená, že jsem postavil komplex dvou vodních budov. Jelikož jsem postavil komplex dvou vodních budov, tak tady svoji oranžovou. Fialovou kostičku dáme tamhle. Výborně. To znamená, že jsem splnil tohle. Jakoby. Mm-hmm. Takže si vemu jeden krystal. Mm-hmm. Získané krystaly se dávají tady takhle dolů, to znamená, že nejsou hnedka dostupný. A zároveň jsem postavil vodní budovu, takže to se posune tady nahoru a my jsme se nedali dílky. Já to jsem zapomněl, takže chvilku vydržte. Tak, jasně. Tak, už víme, co jsem měl skórovat. Skóroval bych 2 body za každý tenhle ten dílek. Kdybych nějaký měl, tak nemám nic. Nevadí. Příště. Tak. A poslední věc je ta, že jelikož jsem postavil komplex dvou vodních budov, tak získávám 2 vodičky, ale já mám místo jenom na 2. Jednu. No, mám jako dohromady na 2, takže... Jednu tam prostě musíš nechat. Vezmu jenom takhle. Okay. A tím pádem doprovodnou akci nemůžu dělat, protože už nemám krystaly. Tak, takže letí raketa, se přemysluje sem a Verča má volbu letět dolů. Chceš letět dolů? Ano. Tak, Verča letí. První věc je taková, že vybere jeden tady z těch dílků objevení a ten umístí na mapu. Dává se to 3 políčka od toho... Lunochoda. Marzochoda. Marzochoda. Jelikož Marzochod je v tuhle tu chvíli v dole, tak 3 políčka od dolu. Fáram od dolu Jurunu. Tak, další věc je taková, že kdyby tady měla nějakýho pracovníka, tak ten se uvolní, ale nikoho tam nemá, takže teďka se jenom vybere, v jakém pořadí chce hrát. Tak můžu hrát první nebo první. A vezmeš si nějakou surovinu. A když vlezu sem, tak si můžu vzít nějakou surovinu, což si vezmu. Vodu, prosím. Vem si vodu, prosím. I když bylo to chytrý. Nejchytřejší. No nevím. Já si vezmu. Záleží, co chceš dělat, jo? Já nevím, když jsi mi tam vlez, tak jsi mě pěkně naštval. Kam jsem ti vlez? Sem, když jsi mi to tady... No tak co jsi čekal? ...analizoval. Že ty si tam vyrobíš technologie a že já budu čekat až to? No jasně, no samozřejmě. Blázen, ne? Takhle tahle hra nefunguje přece. Nevadí, tak si to tam dá. Ne, tak si zvolat jako... Tady baterkový žiru. Tak. A jsem tu a hraju. Hraj. Takže jo, já tady máš krystal. Už je aktivovaný. Takže jestli chceš, tak můžeš před anebo po své akci udělat doprovodnou akci. V tuhle chvíli máš vlastně jedinou možnost a to je pohnout botem. Což asi se úplně nevyplatí, takže... To asi nechci. Tak asi nechtěj. Já si postavím důl. To je od tebe pěkný teda. Takže půjdu sem. Sakra, tak potom musím tam dát ten blbej. Dobře, no. Škoda. Tak, zaplatím, protože už tady jedle smrdí, tak zaplatím jeden krystal. Druhá věc je ta, že když jsi letěla z orbitu na to, tak se ti dala ten, co ti tady bral tu technologii navíc, tak se ti vrátil. Jo, tak se mi vrátil, toho dám rovnou na ten důl. Tak. Stavím důl, stavím ho vedle svýho robota.
stav. Takže ho dám sem, nic tam není samozřejmě, tak může být rovnou takhle a protože je to důl, tak se za něj platí panáčkem, že se takhle na něj postaví. A hnedka získáváš dva minerály. Získávám protože dva si, minerály. Protože si postavila to znamená, komplex důlů o velikosti 2. Fárám do a zároveň si dáme jednu kostičku na komplex dolů. Dolů. Takže si udělala tohle a vemeš si jeden krystal. To je dobré, protože hned můžu... Ne, nemůžu. Nemůžeš. Tak nemůžu. Nemůžeš. Krystal spí. Tak. Co budu dělat? Já, no, stavba, to už je trošku moc jako drahá srandička, si myslím. Takže já bych jako fakt chtěl tohle, ale dobře. Bych si udělal taky důlníka. Nemůžu. To by byl moc drahý důl. A nebo nemusím dělat komplex, jo, těch důlů. Ale jo, to se asi vyplatí. Jdu sem. Když mám tohle, tak to vylepším. Vylepšení stojí jeden minerál vždycky. A je to baterkový dům, takže vylepším tenhle ten. A tohleto vylepšení je první úrovně, to znamená, že to můžu dát na samostatnou budovu. Pak ty vyšší úrovně se musí stavět na komplexy minimálně velikosti 3. A pak bych mohl dělat dodatečnou akci, ale nebudu. Dobře. Tak. Raketka letí. Nahoru, na Mars. Chceš letět nebo nechceš? Ne, já si chvilku ještě tady poprdím na Marsu. Co ty? No, já asi poletím. Dobře, leť. Já poletím. Vezmu si technologii. Tak. A... Je to jako drahý, ale za baterku a vodu. Baterku a vodu si vezmu tady stavbu. Ne, ale jo, počkej, co budu potřebovat tohle. Tak jenom za baterku bez té vody si vezmu. Baterkárnu, jo. Stavbu baterek. Dám to sem. Vezmu si kytku. Tak, a vlastně hnedka hraju, že jo? Je to tak. Jo. Jo. Takže, a já půjdu... Já udělám asi tohle. Jo, vemu si tohle. Tím pádem si vemu krystal. Tak. A můžeš. Tak co budou tvoje činy na Marsu? Moje... Činy. Jo, když se mi probudil krystal, že? Je úplně z hůru. Já si postavím toto. A nebo si počkám, až sletíš dolů. Kůrně. Dobře, tak já si využiju nejdřív, že si sletím raketkou nějaký hovada navíc. Takže si pošleš pro raketu. Jo, raketa takže... stojí kytku a vodu. Tak. Kytka voda pro tebe, teď si vezmeš jednu z raketek, tím si odemkneš jednu z doprovodných exekutivních akcí, tak nám pověz, která to bude. No jo, to je otázka. Po většinou se začíná tím, že si vezmeš... Co? Za tři krystaly si vezmeš minerál, to bývá taková jako... To bývá moje. A vezmu si dva panáky, který ubytuju tady zatím. A toč vše. Počkat, i když mi tady zbyly ty dva krystaly. Můžeš si vzít něco, chceš tak... ovšem, ale budu potřebovat. Ne, já si je nechám. Fajn. Tak to je všechno. Tak já bych mohl letět dolů a... Chci nebo nechci? Bych tady pak musel vydržet ještě dvě kola.
Já letím dolů. Pojď. Já letím dolů. Myslím, že tohle je docela pěkný. Jsou dva, jo? Dvě suroviny, že se... Dvě suroviny je odsaď. To je hezký, no, to je hezký. Tohle to dáme z dálnosti 3. Tak já tam doplním další. Mhm. Postav si kapičku. Postavím si kapičku, půjdu sem. A... vezmu si tohle. Právě. A za to získávám minerálek. Mhm. Se máš dělňase? Proč dělňase? Ne. Na co? To až když seš na řadě, jo? Jo, jasně, tak jako, že se beru zpátky, jasně. No. Dobrý. Jo. Hraješ. Tak, a já se tam nakufruju, že jo? Já půjdu sem. A za minerál. Ne, co to je? Sám. Co chceš dělat? Obytnou budovu. Postavit si obytnou budovu, samozřejmě. Mm-hmm. Tak, abych měla větší bejvák. Sorry. Tak, si postavím tady. Obytnou budovu. A dostanu dva krystaly. Jo, a jeden jsem ale musela zaplatit, takže pardon. Protože jsem si tady sama sebe smrděla. Mm-hmm. Tady ta latince asi válí mnoha hlavě tady, ne? Ano. Takže jsi šla stavět. Můžu, protože mám plus 2, takže ještě bych mohla teoreticky jeden. Čím jsem si i zvětšila kapacitu toho, kolik si můžu dávat surovin, který nemám do svý zásoby. Tak jo, tak já... Zbrojme jeden krystal. Jo, a tady se taky tím, že jsem si přistála tou raketou, tak se mi tady zvětšila moje kapacita toho, abych si tam mohla uskladňovat krystaly. Kolik můžeš mít krystálku, přesně. Což je dobré. Tak já půjdu sem a za minerálek vylepším tento důl. A tím jsem si odemknul tohle, což mám jakoby, že můžu postavit důl. Mm-hmm. Jako exekutivní akci. Ale já za dva krystaly aktivuju tohle. Mm-hmm. A to dělá, že za každou vylepšenou budovu získám vlastně tu její produkci. Mám dvě, takže si vezmu minerál zpátky a baterku. Tak, to je všechno. Chceš letět nahoru? Ne. Ještě tady posmrdím. Já taky tady pobudu. Dobře, pobudu. Co udělám dřív? Jo, tady ty krystaly mám nahoře a já využiju tuhle akci o... Jakože budeš hejbat jim. Pofrčím si marzochodem. Raz, dva. A když si připlatím ještě jeden krystal, tak můžu se pohnout ještě o jedno? Nebo o dva? O jedno. O jeden. Tři šloch. A vezmu si dvě karty, jestli jsem to dobře pochopila. Ano. Které to budu? Bude to tohle. Takže za to máš vodičku. A bude to... A to mám baráky. Tohle dávám baterku i dní. Já si vezmu ty baterky. Když jsou docela daleko, sakra. A ty baráky jsou na co? Že dělám kyslíkárny. Uh-huh. Kyslíkárna, to už si taky udělal ty. Ne, já jsem vlastně postavil jenom vodárnu. A na kyslíkárnu potřebuju... Jo, to nemám. A jak si vemu tohle? Ono to nějak
dopadne. Doufejme. Uh-huh. Vzala jsi baterku? Nevzala. Vezmu. Můžu. Vem si je to dobré. Vem si baterii. Hraješ. Já si pošlu raketu. Uh-huh. Tak. Pošli posy. Pošlu si... Dva frajery nebo robota? Zkusíme to. Pošlu jenom jednoho. A pošlu si robota. Ten by měl jít teda na mojí domovskou základnu, ale tam už jeden je, takže ho pošlu tady vedle asi horám třeba sem. Tak. A dva krystaly. Tak, máme jenom jeden krystal, takže nemůžu dělat nic. Můžeš. Mhm. Sem. Ne, co dělám? Jo, sem. Uh-huh. A za dva minerály si koupím vědce paterkovýho, ano, který skóruje body za to, když má vodní, jak se tomu říká? Vylepšení továrny. Za každou vylepšenou budovu modrou. Tak, zároveň ho můžeš umístit na jakýkoliv vlastně bílej dům, který mám, mám tady, a v tu chvíli vlastně jak já, tak ty tenhle ten efekt můžeme vlastně aktivovat zadarmo. To znamená, že bychom na všem, na čem máme barák nebo pandulák a brali si suroviny. Jo. Tak mně se to zatím teda nevyplatí, ale já to můžu udělat jako exekutivní akci kdykoliv. Ne. No, ty vlastně, jenom teďka. No, ty kdykoliv ho tam můžeš přemístit. Kdykoliv ho tam můžu přemístit. Bez akce, jakoby. Jo. Dobrý, tak já si počkám. Si počkej. No, dobře. Tak, teďka, jakož jsi koupila teda toho vědce, tak, tam, tak si tam dej nějaký kontrakt. No, tak to jsem chtěl dělat já. Já potřebuji zvýšit své sklady, takže půjdu sem. Zaplatíš dva krystaly? Nebo dva paňáky? Nebo něco? Přemýšlím. Abych mohl vlastně rovnou letět nahoru teďka. A sebereš je. Sebereš je. Takže já jdám sem. A postavím obytnou budovu. Za vzduch. Postav si stan na Marzu. Když jsi zvýšil skládeček, ten šoupnu sem. Tak to a získám za to dva krystaly. Tak a jelikož teďka ty dva krystaly dostanu, tak rovnou aktivuji ještě tohle. Vyplatí se to? Vyplatí se to? Jo, určitě. A vyprodukuju si jeden minerál a jednu baterku. Bum. Tak. A letíme nahoru, nebo ty letíš, nebo ne? A mám tady ještě jedno šmejda. No jako mně se bude hodit je všechny si sebrat, že jo, takže já letím nahoru. Tak čau. No dar. Co to tady užijí? Na povrchu marském. Já poletím taky, ale jezdíš se rozhoduješ ty, co věděláš. Dobře. Tak. Na viděnou nahoře. Jo, dobře. Bez toho vůbec stíže. Já si přidám jednoho pumpartika. Sem ho dávám? Rovnou nebo sem? Ano. Do aktivních. Vodu nebo zeleninu. Tak, zároveň produkuješ, takže máš týpka v dole. Takže
si produkovala jeden minerál. Jasně. No já letím za tebou. Mm-hmm. Strašně já bych si vzal technologii, ale bohužel mám tady plno. Takže to nejde. Takže si musím vzít, vezmu si tady kyslík, protože ten nemám. A produkuju minerál a baterku. Za mé pracovníky a vylepšené budovy. Tak. Hezké. Jelikož mám větší skladiště, tak se mi to snad vyjedou všechny tři. A hraju teda jako první. A tady tohle teda zpátky, že jo. Tak. No a vezmu si technologie, že jo. Takže půjdu za baterku. Nevím, musím nejdřív vylepšit. Takže nejdřív dělám vodle. Hop. Mm-hmm. A za jakékoliv suroviny, což vezmu, zahodím třeba tyhle, bum, posunu tyhle dvě. A hraješ ty. Jo, takže ty si zůstaneš ještě tady smrdět na orbitu, jo? Na orbitce. Když budeš tít ještě tamhle ty. A jsme zde, že jo? Jo, jo, jo. Ty se ptáš, co já? Že já budu zase mít o krystal méně, tak to mě teda netěší, když tamhle se mi postavil. Ne, vlastně ne, já tam nemusím. Já si můžu vzít tady něco, ale co? No ono všechno je dobrý, tak já zaplatím jednu baterku a vezmu si tohle, jo? Uh-huh. Šupsem a vezmu si jednu vodu nebo... Kytku. Vodu, kytku nebo krystal. Kytku. I když by si... Ne. Dobrý. Kytku. Plejíš. Fičíš dolů, či nefičíš? Nefičíš. Nefičíš. Tu fičíš ty, jestli chceš. Fičím, já dám sem tohle a jdu. Nad čím přemýšlíš? Nad tím, kam půjdu, že jo, co se mi vyplatí. Já si půjdu tady na tohle. A tím robotem se pohnu takhle. Aha. No, tak já si jdu pro ty techy, takže dám tady ještě jednoho, abych si vzal dva. A za baterku a něco, za baterku a něco. Teda, to budeš tak prchat. No, možná to jsou jako drahý, ale... Tak, já musím určitě pohyb tady lunárního vozítku a tady ty kytky. Což znamená, že si vem krystal ze zásoby. A surovinu, tak mám tady vodu. Jsem mi tam nechal samozřejmě to úplně nejdebilnější, dobře. To jsem čekal. A špíly. Sbírám si panáky. Počkej. Ne? Já, no ne, tak já... Jo, ještě děláš nějakou action? Jo, tak že já aktivuju tohle. A vyrobím si baterku a... Minerál zpátky. Tady tyhle ty dvě budovy. Hezký. Dobře. Tak, já jsem si vzala panáčky, nasypu si je sem zpátky do svý sip. Kolonie a jednoho hned fláknu. Semhle a za minerál upgradeuju továrnu na vodu. Pardon. By byla lepší viditelnost. Jo, s tím, že jsem... Jo, ještě mám tady nějakou akci navíc, takže si můžu za dvě... Tadadá, ku příkladu... Asi jenom tady ten blbec, těch mám furt málo. Počkej, ne, když jsem letěla nahoru, neměla jsem jeden dostat, asi jsem dostala, už jsem ho trotila.
Jo, myslím, že jsi to bral. Právě. To jenom víc utrácím, než vydělávám. Co jsi hleděl nahoru? To už? Ne. Tak... Já si... Ty tam vykoupíš. Co? No. No tohle se můžu vzít, já jsem tady plnej, že jo, takže to nejde, takže si akorát jediný, co můžu, jestli vám tady asi budu, krystal. Ale teď je asi lepší ten krystal. Tak, dolů. Můžeš? Jo. A já si pojedu... Aktivuju tohle a podradím si tady marzochodem. Seberu si tohle, tenhle žeton, což mi přidává dvě vylepšení technologie. Zadarmo. Zadarmo. To znamená, že já si pošoupnu... na co si pošoupnu? Nebo to, já nevím, chci bydlet, anebo chci dělat továrny. Nevadí tohle, vezmu si minerál. Tohle ještě můžu vlastně, jo. A ještě si pošoupnu doly. Proč ne? Tak. Nemáš krystal. Nemám krystal, tohle to můžu využít. Jasně. Když to dáš sem. Když to aktivuju, tak si volá vezmem baterku. Ne, tak od té chvíle je aktivace tyhle karty zadarmo, že se nemusí platit těma. Jasně, takže já bych si vzala minerál a vodu. A ty bys si vzal tady hory všeho možného. No já bych si vzal minerál a baterku. Minerál a baterku. Tady máš ještě. Jo. No. Baterku, minerál. No, baterku a minerál. To je celý. Jo, jasně, to je robot. OK. No tak jo. Tak já letím dolů. Že já aktivuju pohyb vozítek, takže vyjedu tady s lunárem. Bim, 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 bim. Tak, což je tohle, to je, že postavím... Baterkárnu, to jsi mě pěkně naštval. Postavím baterkárnu, přesně to postavím. Poník. Baterkárna stojí minerálek. A umístím to semhle. To znamená, že tam ani žádný krystal nedáme, ale to jako nevadí. Tak postavil jsem, mám na to technologii, takže tok. Tohle jde nahoru. Jo, a ty si... Já nic, samozřejmě. Já jsem zapomněl, že jsem tam měl dostat dva vody, minule. Že jsem to udělal jako první tamhle, to 4. A teďka dostanu dva body za lodičky. No, já jedině, co tak tohle jsem splnila, že jo, tady. To jsme vlastně každý sebrali už, viď? To já nevím. Jo, ty taky teďka. Že jsi mě tím naštval. A zahodil jsi to sem, jo. Jsi chytrej. To byla. Jsi chytrej a ještě jsi mě naštval, člověče. Tak a ty jsi za to vzala krystal? Ne. Dík.
Já měl bych dostat dvě baterky. Tak aspoň jedna, jak je dobrá. A jakož už jsem tady fakt plnej těhle těch, tak já zaplatím 3. Tak já jsem napojil na tohle ještě. Ale jo, to je vtipný. Tak já aktivuju tohle, jako tu doprovodnou akci. Za dva krystaly postavím důl. Což šereda. A postavím ho sem, což znamená, že musím dát frajera hír. Teda frajera hír, frajera hír. Teď to tady takové zbou dal. Tak, tady měl jít. Krystálek. A dostanu teda 3 minerály a mám prostě na 2. A postavil jsem i tohle teda. Tak. A ty si vylepšíš tohle. Protože jsem použil tvoji technologii. Abych udělal důl velikosti 3. Jsi vohyzda nehodná. Tak a posunu se tady robotem. Posunu se sem. A hraješ. Využiju toho, že je tady prázdno a nacpu sem něco. Aby jsem měla radši stavit ty ubikace. Možná jo, sakra. A co jdeš stavit? No, vlastně koukám, že jsem to moc nevychytala. Protože i... Jo, čekaj, já jsem byl asi tady, veď, takže jo. Já musím... Já jsem se vyšoupnul sem teda v tom případě. Že baterkárny i to... Je mi to pardu... Nevadí. Nevadí. Já tam postavím za baterku tohle. Vezmu si 3 vody. Respektive 2. Tak si dáme kostičku. Se sem. A posuneš to ještě o 1. Ale nemáš teda tu vodu. Nemám z toho nic. Protože vlastně to není potřeba, protože už je to nad limit potřeby té kolonie. Já dělám samý zbytečný věci. Chceš letět nahoru? No, nevím. Asi ne. No, dobře. Play. Tak, co tady máme a tohle? Roj. Co my tady máme? Nic. Můžeš si vybrat. Nic a nic. Jo, počkej, ještě tady jsme teďka dávali ty kostičky. Že jo, každej. Kolik tam už je? 5 jich tam je. 5. Takže... A trojce. A trojce to má být. A... Já jsem postavil 2. Já jsem postavil důl a tu baterku, že jo? A ty si postavila... 1. Tak. Já mě teda bohužel jeden ten krystal jde do čudu, protože už tady nemám místo. Takže půjdu stavět, musím dát jeden krystal. A postavím... kytkárnu. Nemůžu, protože nejsem to. A jo, když utratím 2, tak můžu pohnout robotem sem. Ty jdeš stavět na sever a já jedu stavět na jich, teda pokud počítám s tím, že to mají. A za vodu postavím kytkárnu sem. Což znamená, že mám teda tohle, takhle, to je kostička. Tam zaposouváme, jsou 2 body. A za nejvíc tech, to jsou 2 body ještě. A 2 kytky.
Já jdu sem, platím dva minerály, beru si tenhle kontrakt. Ne, tam platíš jeden krystal. Jo, tak obráceně. Já jsem to šoupla špatně. Jeden krystal, beru si ten. Mm-hmm. A dávám tam novej. Dej tam novej. Tak. Jo. A jdu já. Jako nevidím nic, co by se tady teďka hodilo, tak asi halt postavit tu věc na vzduch. Když máme jedno pracovníčka. Se jako teďka fakt vůbec nic nelíbí. Mně se taky nelíbíš. Jsi tak hodná. Marťane. Tohle se mi neplatí, tohle se mi neplatí. Ale jo, tak hod, tak já dojedu po tohle. Takhle. Takže mám dva upgradey. A dvakrát vylepšíme. Tohle nechci. Takže uděláme ubikaci, můžu dvakrát pohnout droidem. Druidé. Magie. Já posunu třeba sem. A pak lepším. Doprovodnou akci nedělám. To tak naprd. Mě bych neřekl. No, totiž jak pro koho. Já bych taky mohla třeba udělat tohle, že jo. No to není úplně zlý nápad. Jsem tam? Nejsem. Kam jsem to zase jela? Tím robotem debilním. Proč jsem neměla tamhle? Krystal mám jeden. Já jsem takový marňák. Nevadí. Tak já si ještě tady budu drandit po povrchu marském. Drandí si po povrchu marském. No. Začnu asi tím, že si budu snažit ty ubikace trochu. A nebo co to je tohle, to zase nic. Je tam, ale... Tam seš ty budeš teďka chtít stavit tuhle tu blbost. Ty to máš, ne, ty to vlastně nemusíš mít. To je, za to se platí co? Za to kyslíkárnu. Travička. No, já mám mraky těch minerálů, že? Takže spíš to. Jo, to je fakt. A tohle je, že jedu tím i tím, že jo? Jo, máš, pro oba máš dva pohyby. Pro oba mám dva pohyby, přičemž já můžu mít i tři, když... Když použiješ mýho. Dobře, tak já pojedu takhle. Raz, dva a tady tím pojedu. Ty to můžeš jako vylepšit úplně, dáš mi kyslík, no, když to použiješ. Já to nevylepším, že jo, protože to tady mám zablokovaný. Jestli chceš. A spíš přemýšlím, jestli chci jako stavět tu baterkárnu, anebo ještě ubikace. A teď, když to teďka uděláš, tady to, tak se bude skorovat všecko, kde máme ty kostičky, že jo? Uh-huh. Takže je pro mě asi lepší jet sem dolů. Tady tohle ti zničím. No to je přísný teda. Já nevím, kam to mám dát. Někam na stranu. A za
Co se to dává podle za tohle. Teda, ještě v první řadě musím. Počkej, co děláš? Ne, teďka jsem hejbala se. Hejbala jsem se no. A jsem. Nic, to je konec. To je konec, přátelé. To je konec, přátelé. Chceš lidi nahoru? Ne. Já si taky ne, no. Co bych tam dělal? Tak jo, tak raj. Nebo já bych se vlastně mohl ještě nabrat ty kontrakty, dokovat můžu. Ok, není úplně blbý. Že oni se pak vlastně, ty to jen tak nepostavíš. Jo, tak letím nahoru. Já letím nahoru. No, to je dobrý. Já tohleto udělám. A tenhle tak prdím. Přikoupím si dalšího troubu. A jo, ještě vyrábím, takže počkej. Dva minerály, plno. Baterky, plno. Takže nic. Takže za minerál. Si koupím šmoulu. Takhle. A tohle jde domů. Tak. A jdu sem. A takhle musím obě. To znamená, že dostanu krystal, kyslík. Můžeš... Můžu. Tak já půjdu sem, zaplatím jeden tenhle blbec a za tohle tam lupnu baterkárnu, která tady by odhalí nějaký krystaly a já dostanu 3 baterky. A dáš tam kostičku. Protože máš to. Tím pádem dostaneš... Už máme 6 kostičků. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže dáme na dvojce. Krystal se vem. Zala jsem si krystal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak už to takhle. Zala jsem si tohle. Dáme jako první. Hmm? A dobrovolnou akci nemáš krystaly. A nemám krystaly. Mohla bych dělat, ne, tady trlíkem nemůžu dělat, tamhle to tohle nechci, dělat. Asi nemám, kam bych to dala zrovna. Máš? No, mám tady, minerál bych si mohla vzít. A v tom případě ty bys si zbral taky. Ne, já se nebudu nic, to aktivuješ jenom ty. A to je minerál, lepší než no, koupelou mezi oči. Nikdy nevíš, kdy se může hodit. No, tak já jdu třeba se, to je úplně jedno, že jo. Ve vzdálenosti 3, jo. 2, 3. Takhle. A tady jdu teda domů. Tak. A jdu první. Tak, já nemám teďka ty pitomí droidy. Jedno tady. A jedno tady. To je úplně přesně. No, ty jsi takhle tam pitomně, jo. No, ale to nevadí. To nevadí. Já... Jak by to mě? No, že jsem tady... Mě tady úplně jo, totálně blokuješ tímhle. A... To mě fakt mrzí. Co dělám? Stavit aplikace zadarmo, stavit vzduchárnu zadarmo. Dobře. Sem a zaplatím ty dva krystaly a dělám upgrade a dělám dva najednou, protože mám tady tohle ten, to vylepšení, takže zaplatím dva minerály a vylepším tohle i tady svou ubikaci. Mm-hmm. Tak. A dopravdu asi nemůžu, protože zase nemám ty, že jo, krystaly. Já okám, no tohle to vlastně můžu udělat, že tady mám tohle. No tak to je dobrý. Tak počkej, tak to je dva minerály. Baterky mám plný. Krystal, výborně. Kyslík. Ještě něco mám?
celkem stačí. A raketka drandí nahoru, jo? Ještě hraješ. Jo, ještě hraju. Oh. Čekajte, jak to je. Jo. Já budu hrát tohle. Posunu se lunochodem, lenochodem sem. Můžu stavět vodní za baterku. Postavím si ji pod zadkem. Tady zničím jeden krystal. Krystal zničen. A dostáváš 4 vody. Dostávám 4 vody, které si nemám kam dát. Nicméně jsem splnila tohle, že mám vědce i splněný úkol. A vezmu si další kontrakt. To je kombo. Ty jsi se tam měla i promyšlení. Ne. A z tohohle se mi tyhle ty zbylý kartičky svých tajných úkolů můžu použít jako krystaly, což bych mohla rovnou udělat na něco. Můžeš. Je strašně inteligentního. Ale nejchytřejšího. Jo, tohle to je tohle to. Už tak je, jo? Bych mohla... Ne, tohle je, že provedu to, co tady můžu udělat, ne, že... No tohle to je aktivace karty, no. To je aktivace karty, jak to? To mi na perdáčku. Můžeš vždycky aktivovat tohle, jestli chceš. Přidat si nějaký zdroje, ale ty asi jich máš, ty jich máš hodně. Kam zrovna frknout, takže... Takže dobrý, já si to nechám zatím. Tak jo, tak doplň ten kontrakt. A letíš nahoru? Jo. Já ne. Chápu. Tam chceš tu poslední technologii, nebo co tam chceš dělat? Chci si uvolnit tady v Evropce. Okay. Nechci tam být samozřejmě, vůbec se mi tam nechce, jako je tam úplně jako prvná. Jo, to co, už to co chápu. Nevím, co tam budu dělat, tady skočím dolů. Rovnou. Skoč. Skoč do pole. Skoč do zdi. Skočím do zdi. Abych mohla udělat tady nějaký kýtkový, abych utratila tady tu vodu, tím mám takový randál, tyjo. Někdy příště. Jo, ty čekáš kam, ne. No. Hele, tak já si tam zatím odskočím. Vlastně nebudeš hrát jako první. Aha, sakra. Tak to si to nevyberu, co tam dám za kontrakt, tak já tam nebudu něco švihnu. Tak, jak... Pardon. Hele, ty hra, já tady tím vysvětlím, co jsi tady vzala tohleto. Dobře. Jo? Tak jenom, kdyby vás zajímalo, co jsou vlastně ty kontrakty, tak tohleto je, že už Vrča se to nějak tak vykombila, že má mít splněno to, že na komplexu velikosti 4 má alespoň jednu vylepšenou budovu, což má, a tady pak na komplexu alespoň velikosti 3 má dvě budovy, což asi znamená, že v budoucnu si bude chtít vzít tady jednu modrou budovičku a splnit i tohle. Zároveň se jí to vlastně jakoby pěkně kombí s tím bílým vědcem, který skóruje vlastně za každou modrou budovu. Takže to má jako promyšlení. Si tady můžu za vodu vzít panáka navíc. Vem si vocasa. Tak. A rovnou tam můžeš provést nějakou akcione. A rovnou můžu skočit dolů, nebo to vlastně ještě teďka nemá ono to nem, cenu. Ono to nemá význam, protože stejně poletíš hnedka. Takže jestli chceš, tak se vedlo. Když to tady tak mám, zaplat baterku a něco. Krystal, zaplatím baterku a něco. A jsem tam. Dobře. Takže... Co by tam na Marsu? Jo, já udělám... Jo, tak já si udělám tady tu doprovodnou akci a to, že za dva krystaly postavím domeček. Za to musím zaplatit vzduch. Postavím domeček a postavím ho sem.
Takže mám jakoby komplex 3, můžu mít až 4. Komplex 3, tady to zní dobře. Tak, to je tohleto. Tím jsem splnil úkol, že mám postavený 3 domečky a jako odměnu si vezmu 2 pajduláky. No to je da. To je moc hezký. Ty říznu sem a jako svoji normální akci půjdu sem. Zaplať minerál. Jednoho. Dám sem. A co tam poslední dělá? Ta kyslíkárna. Takže za kytku postavím tu kyslíkárnu, kterou... Mám zatím jednu. Jo. Tak ty si to můžeš vylepšit, technologii. Dík. Nebo jestli chceš kyslík? Ne. Jasně. Já si teda beru 2 kyslíky. Jeden. No už mám, můžu jít víc vlastně. Můžu mít 4, jakož mám velký ten. Máš velký barák. Velký baráček. Tady dám. Taky budu potřebovat. Ježišmarja. Tak, takže už mám všechny kostky. Poink. To znamená, že tohle máme splněný. Tady se to posouvá, že jo? Jo, počkej, takže tady... Jo, v pohodě, aby to bylo postupně. Postup. Proč mám tady ty 3 krystaly? Jo, zase jsem postavil. Tak, teď máme tamhle, to jsou 2 body pro mě. A bod za každého frajera, který ho mám tady. Jo, takhle, to bylo hezký. To jsou ještě 2. Ty jsi taky přemýšlel. Já jsem to měl jakoby promyšlený, no. Tak, respekt. Tím se nám vlastně jakoby vylepšuje tohle. Mm. Tak, první efekt je ten, že skórujeme tamhle ty kostky. A jelikož já tam mám všechny, to tam mám 11 bodů. Takže to mám 25. A ty tam máš 3 kostky, to jsou 4. No víš, máš 4 body. Skvělý. Aspoň něco. Tak. A další věc je ta, že od teďka už pohyb raketoplánu nebo tady toho šatlu už jsou 2 kola, nejenom jedno. A rychle dolů. A doplníme tady tohle. Nenechávejte mě tady. Tak a ty můžeš letět dolů, jestli chceš. Já si jdu samozřejmě. Tak. No, ono se tam teďka přidají ty... Ono je pravda, no. A pak můžu skočit dolů. Tak počka, tak to já si ještě asi tam zůstanu. Já si taky myslím, že... Teď je dobrý tam zůstat. Protože tam budeš mít jako slušný výběr, že jo? Sice tam asi zanechám nějaký paňáky. Ale nevadí. Tak, tady jsou ty... Ty vylepčení. Už ty trojlevelky. To jo, já si potřebuji vzít nějaký bodový. Proč jsou bodový za 3? Předpokládám. Tady jedna. Dobrý. Tak, tohle jsme doplnili, tohle jsme skórovali, takže dobrý. Takže ty se rozhoduješ, ty chci skákat, zůstaneš. Zůstanu. Zůstáváš a hraješ teda v tom případě. Jo, to znamená, že já jdu jedním panákem sem, platím jeden krystal. Zaplatit krystál už. A ještě si tam šoupnu druhýho panáka, ať si to tam naberu rovnou a vezmu si... No, asi rovnou do tyhle dva. Tohle rozhodně, ten dělá to, že si můžu osvobodit až dva panáky, který máš tady. Z dílny. A tenhle ten je, že si můžeš poslat raketu. Jo, a která bude mít víc těch tak. Panáčků na palubě. Přesně tak. Což se sčítá tady s tím, nebo ne? Jo. To zní dobře. Tak jo. A to si dám svoje továrničky. A vezmeš si 2 vodičky. A vezmu si 2 vodičky. A teď si tam, jo, teď nemusím smrdět ve vesmíru, teď si můžu se skočit dolů. Počkej, já si je nevezmu, jednu si vezmu. Tak. Hmm. Tak. No, já bych se měl taky začít na něco jako specializovat asi v tomhle, nebo nevím. Protože jinak tady moc jako bodů neudělám. No, já jako... No jasně, ale tak... Nemáš jich dost jako, jo? Nemám. Já si pošlu raketu. Pošli si raketku. Ty raketko. Já si pošlu raketku...
Pošlu si bez robota. Robota nechci. Takže si využiju tu tvoji nově příchozí technologii a pošlu si tři. Pošli si tři. Takže ty si tu technologii můžeš vylepšit a nemusím si kyslí. Šli dva, šli tři. Stálo mě to tady vodu a... Si to vylepším. Vodu a kytku. Každý bod dobrý. Dám si tohle. A za tři krystaly si rovnou můžu vzít tady tuhle nádheru nějakou. No to s kým? To je jako dobrý. A... Asi jenom tohle. Což je za materiál. Jo, počkej, a teďka vlastně už to mělo být tady, že jo, protože ty jsi neletěla nakonec dolů, takže to má být teďka tady. Mm-hmm. A hraješ. No, tak já asi se skočím dolů. To znamená, že využívám tuhle akci a můžeš hrát. Jo, takže si vlastně jenom osvobodíš tady ty šašky. Protože co bych tam dělala, že jo, já bych tam nic... No, jakož už nemáš bracanty, tak nic moc, no. Suroviny si můžeš nabrat, ale to už se asi teďka moc nevyplatí. Tak jenom, když si vybereš pozici a osobozuješ tady tyhle, tak si jdej pryč. Jasně, dám si tady. A jdu sem a vezmu si ještě nějakou kartu z hora, z dole. Jasně, znamená, že vyhrát nebudeš. A já půjdu... Asi koupit toho troubu a koupím si tohle za 2%. A dám ho rovnou sem. A aktivuju to, takže se postavím důl. Postavím důl za dalšího tohohle. Můžu mít důl velikosti 4 díky tvé technologii, takže si ji vylepšíš. A ten důl dáme sem. Důl já si vylepšu. Jo. Děkuji. Takže já mám 1, 2, 3, 4 můžu mít, takže si vemu 2. Ty se ještě vybíráš? No, já si vemu tamhle to úplně poslední nahoře asi, jo. Takže můžeš udělat upgrade úplně kdekoliv. Upgrade kdekoliv. Že není, jak, že tvůj bot jako má nekonečný dosah. To se mi líbí. Tak jo. A v playím, jo? Jo. Ne? Ne, posouvá se raketka. Se posouvá raketa, takže já letím nahoru. Protože jo. Jsem tady zacpaný v tomhle. Tak, technologii si nevezmu, můžu si vzít aspoň nějakou surovinu. Ale jakož surovinu mám, tak si možná vezmu tady krystal. Tak, a dělám produkci. Takže mám vylepšenou baterkárnu, jsem plný, mám vylepšenou tohle, jsem plný. Mám vylepšený důl, jsem plnej, takže akorát aspoň krystal. Tak. A tam pak provedu akci. A asi to tam jako trošku vyluxuju. Ne, prdlej, se asi nabiju karty tady, co blbnu. Takže já jdu sem. Musím tady dát 2. Tak, co si vemu. Bílý karty už tady nejsou, dobře. Super. Tak
takhle. Takže to je krystal. Tak. A nic. Nic. Tak hraj. Tady když nemám, tak taky můžu dát jednoho do dílny, viď, paní Láka. Jasně. Za místo krystalu. Ale teď já mám krystalu, co tady drpnu, kurňa, fix, vždycky já to zapomenu do háje zelenýho. No. Tak. Já jdu sem. Vrz. Stavím továrnu za toto. Uh-huh. Továrnu na baterky. Si tam nech tu kartu. Krejdu, pardon. Můžeš ukrát sem. Here. To už je... Jo, to už je vlastně jakoby ta trojková karta, takže to jde stavit jenom, že tady je komplex velikosti 3. Tady jsou, že mám tři dílky tam jsou, takže to zvyšuju a to vše. A chceš něco aktivovat? Jo, s těma dvěma krystalama. Nebo můžeš tu kartu jednou aktivovat, že jo? Protože máš tady tohle, máš svýho bílého vědce, že jo? To udělám, šupnu sem vědce a můžu teda stavět budovu kdekoliv na mapě bez toho, aby tam byl kolem ten blbec. To znamená, že já si postavím ubikaci. Ne, stavíš vylepšení. Vylepšení. Jo, jednu z toho. Tak v tom případě... Jo, bych pak mohla využít třeba tohle. Dobře. Takže za tohle to namrsknu hír. Jasně. Pardon. No, tím pádem máš vlastně splněný i ten druhý. Tím pádem mám splněno. I ten druhý kontrakt. Tak. Tak, raketa s doprovodnou... Jo, to si vlastně dělalo tímhle, takže... Raketa se posouvá a... Já tady odhodím svoji raketku a letím dolů, protože nechci čekat. Takže půjdu třeba sem, vemu si něco, co nemám, vodu. Tak si vám třeba vodu, když je to asi úplně fuk. Tady umístíme nějaký díleček. Vzít si tři baterky, nebo vzít si tohle, tak to je všechno úplně super. Mm-hmm. Raz, dva, tři. Tak, a hraju. Jo, a tady můj borcový z důvodu. Vem si borcový. To je to hlavní. Tak. Který je tady na tyhle budovy? Tenhle? Jo, to ten je za dvě kytky. To nemám, ale můžu to zaplatit dvěma... Minerálama. Dvěma minerálama, přesně tak. Ale když jsem opravdu doplnit tohle. Dammit. Tam něco teda šoupnu. Myslím si, že přesně vím, co to bude. Nebo nevím? Jo. A... Jo, nový takový. Jasný, já se nebudu brát věce, já stranu vemu. Tak v tom případě, počkej, udělám něco jiného. V tom případě udělám něco jiného, ale nepůjdu. Já jsem tam ještě nešel. OK. Get. Pojď sem, ty lumpe. Takže já půjdu vylepšovat. Bum. Ten krystal si vrátím. Jo. No, já jsem 4, já jsem chtěl za to dát. Ale platíš ho za tohle, že jsem tady já. A. Tak, a jdu vylepšovat. A můžu vylepšit... Kulový můžu vylepšit, protože tady už... Ale tak můžu aspoň tohle jedno. Ubikaci svojí. O. Jasně.
Jasně. Dobrý. To vyjde. Nevíde. David. Nevadí. Takže já bych rád vylepšil obě dvě najednou, víš, a jasně, tady to... Jasně, nesedíš tam. Toho tam nemám, no. No, nedá se nic dělat. Tak vylepším tohle. Ty nemůžeš využít mojí ty? Ne, nemůžu. Jo, to bys tam musel mít ty věci, jasně. To je tvůj věc. Takže já zaplatím minerál a vylepším tohle a hodím to sem. Tím pádem sami odemknu. To je ubikace velikosti 3, to je v pohodě. Nad čím já tady furt přemýšlím, že já mám tady ty krystaly tady. Tak, tak. A já přesně taky takhle zahodím teďka dvě karty jako dva krystaly. A to jsem mal blbej. To je něco jiného, než jsem myslel. Sakra. Oh, really? Já. No, nevadí. Já jsem myslel, že to je tohle. Tak, ale to je jedno, tak to aktivuju a tuhle kartu si vemu a postavím ji někdy v budoucnu. Tak, teď jsem to nestihla, ale chcej. Ne, já jsem, tohle to je, že si můžu vzít no, kontrakt. Jasně, jo. A já jsem myslel, že si to tím teďka odemknu, ale ten kontrakt, který jsem si tam dal, tak si ho vezmu rovnou. Ale musím až někdy příště. Někdy příště. Tak, dobrý, nevadí, v pohodě. Tak, to bylo mé fantastické Monster Obr kolo. Go. Prýma. Tak co? A nic. Nechceš to stavět? Ráda bych, ale... Ale ty máš toho robota jako dost v čudu. Mám právě robota svýho dost v čudu. A tak jako víš co, já vlastně ani nemůžeš, protože to není prostě vzdálenosti dva od těch původních budov, že jo? Ale není, no. Proto právě si říkám, že asi využiju tady tu akci. Že za dva... A ne, nebo... Minerály popojdu tím... Nebo můžeš využít tohle. To je další věc. Ovšem, já když si je sem pošlu, tak mě se sem nevejdou, že jo? No tak, no ne, tak ty si pošleš dva a robota. No ale já bych si mohla poslat 4 a robota, že jo, tak to by bylo už rovnou takový zajímavější, když už to dělám. Taky možnost. Jednou za čas, že jo, takže právě... Tak máš zase lepší toho robota posunout, no. Přemýšlím o tom, že bych posunula toho robota a zvětšila si ty ubikace, ovšem jsem koukám, že jsem se tady zacpala tady těma a že si tam nemůžu postavit. No tak ty tím máš pohyb 2. A to nemůžu využívat pohyb, to je marzochod. To je marzochodec. Já bych jako mohla pohyb 2 plus 1, že jo? No tak ty můžeš toho, počkej, tak ty se můžeš. Jestli ti jde o to, že si chceš jeho posunout. No. A chceš rovnou stavit pak. Ty ubikace. I když... Musím já stavit komplex? Nemusíš stavit komplex. Nemusím, že jo? Nemusíš stavit komplex. Já sice za to nebudu mít ty diamanty, teda ty... Ne, tak víš co, tam jde o to, jestli ty chceš využít tu doprovodnou akci, aby si ho posunula, anebo ty můžeš to, že jo, nebo ty můžeš pohnout jakoby robotem a no, sebrat tohleto, jo, tím si posunout něco sem, získáš dva pohyby pro něj, no. Tak ho posuneš o dva. Ale to je jedna akce. No, a pak ještě tou doprovodnou akci ho ještě posuneš dál a až v příštím kole by si stavila. No, jasně. A nebo můžeš teďka zaplatit ty krystaly, jeho si přesunout a stavit, no. No, komplex, ale tam asi nedojdu, že jo? No, máš 3 krystaly, to máš 5 pohyb. 5 pohyb? No, máš 2 plus 3, teoreticky. Za každý krystal máš plus 1. Ne, já zaplatím, jako, že bych dělala exekutivní akci. No. To znamená, no, že to bych máš zaplatila máš... za 2 krystaly, jo, že s ním vůbec pohyb. Jo, pravda. A jeden krystal navíc. Máš pravdu. To znamená, že já bych došla raz, dva a tady nemůžu zůstat. To nemůžeš, no. Mě to nevykopne, ani tohle nemůžu vykopnout. Ty tam nesmíš dojít, no. Takže... No to máš skoro lepší v tom případě to. Udělat to, co jsem říkal já. Jo, protože no, ty tím updatem získáš tohle a pak si můžeš ty krystaly, máš 2 plus jenom ten pohyb, že jo? No, je to asi tak, no. Tak jo. Takže to byly moje plány na prdlačku, protože mi tady chybí jeden krystal. Tak už hlavně stav. Tak, že jedu. Teda, využívám Ačko. Raz, dva.
beru si toto, něco to posouvá, neposouvá. Ovšem, posouvám se zde, takže já tam hodím co? Tu ubikaci, že jo, tam to potřebuju. Plus dva, ne, nepotřebuju. Když tam půjdu tímhle, tak si ze vesmíru pošlu fakt randál týpku. No, se tě se méně nevyjdou, ale asi jo. A nebo si zvětším ty ubikace, což se bude taky hodit. Vodárnu mám plus 3, to mi stačí. Dobře, tak já udělám takhle. Raz, dva. A to, když na tom nic, když jenom to přejdu, tak to můžu využívat už, jo? Mm-hmm. Jo? Nemusí na tom to by zůstat. Dobře, takže teďka se hejbu tady s tím inteligentem. Raz, dva. Nemůžeš přejet přes to. No, tak zaplatím 3 krystaly. Stačí ti 2, ne? Chci zůstat tady. Jo, vlastně jo. Raz, dva. Stačí mi zůstat tady, abych mohla stavit tady. No, jasně, nebo jsi mohla udělat, že jo, raz, dva. Přejet přes to můžeš. Jo, jasně, dobře. A... To je všechno. To je všechno. Jo, ale... Tohle to něco spouštělo, ne. No, že jsi se upgradeovala, ale... Ne, ještě... něco se z toho, ne. No a ještě máš pořád tu exekutivní akci, že jsi nakonec žádnou nevyužila. To nebylo, to bylo tohleto. Z tohohle si to dělá ten pohyb, takže máš ještě exekutivní akci. Mám jenom jeden tenhle ten dobat, jo. Ale můžu... Jasně, já můžu použít toho věce. Uh-huh. Postavit barák kdekoliv. Nemáš ten, nemáš minerál. A tak můžeš aktivovat tady tohle toho. A vzít si ten minerál. Jo, já možná taky jsem na nějakém dolu. Jseš na dole určitě. Důl. Voda. Tak voda je mi zrovna k vodě. Baterka. Baterku si vezmu. Dobrý. Šok. Šok. Mám šok. Teď to skončí a mě jebne. To ještě nemůže skončit. Tak, raketa jde dolů. Chceš letět nahoru? Ne. Dobře. Tak, teďka co já chci dělat? Chci stavět. Pro mě je už nejlepší, aby se asi ta ptoma zvedala. Jo, tak jsem se někdy dostat, ještě se dobře. Takže já postavím. Půjdu sem. A postavím vzdušnou laboratoř. Z Kitek alias tohohle toho. Vzdušné zámky. Vzdušnou laboratoř. Dám semhle. Takže ty si vylepšuješ vzdušnou technologii. To můžu. Vzduch, duch. Můžeš si zase pohnout robotem. Můžu zase pohnout robotem. Snad ani nechci zrovna. Bych se ještě pohla někam do hajzlu, kam vůbec, kde vůbec tak. Nechci bejt. Zvedám tohle a skoru 1, 2, 3, 4. 7. To je za každýho týpka, kterýho mám v domečku. Tak. Taky měla si zvednout. A moje exekutivní akcion bude za 2 krystaly, že postavím asi ubikaci. Protože mám fakt strašně moc. Můžu si tady ještě kartu doprčit, co to jsou dělám od toho. Ano. To je hrozný. A
dva krystaly, postavím ubikaci, což je tato akce. Za kyslík můžu mít ubikaci ve kosti 4, což tam přesně sedí. A pecnu to, jsem tady. Získávám 4 krystaly. No, to nemám ani trošku místo pak. Vše. Jak to, že jsi najednou tady, tady? Kdyby před chvilkou tam bylo místo, ne? No, sakra. Vši depend, dobře. No, protože ty jsi dělala kulový. Kulový prd? Já jsem se tady posouvala. No. Dobře, tak teďka už snad konečně budu moct dělat to, co chci, což je, že půjdu semhle. Zaplatím jeden svůj poslední chudák. Čímž jsem Schwartz, ale teď si snad něco naberu. A za kyslík, který naštěstí mám, stavím si bungalov. Uh-huh. Získáš tři krystaly. Získám tři krystaly a svýho vědce bílýho, který tady si posmrděl, si vrátím zpět hír a za tohle, což mám výjimečně celé mimořádně, můžu stavět nějakou budovu, vylepšovat něco. Uh-huh. A co? Primárně asi tohle. Šlups. Co postavila? Na vodu, jo? Na vodu. Uh-huh. Chceš letět nahoru? Ne. Já asi taky ne. Takže ne. Dobrý. Jo. Tak. Tohle můžu udělat? Můžu udělat. Tohle pak nemůžu udělat. Dobře. Takže já jdu. Jo. Tak, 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 takže jeden jde do prčic, krystal, ale to sám přežiju. Takže jdu upgradeovat sem a hodím, zahodím krystaly dva. Bych to mohl dělat, upgrade mě stojí tohle a vylepším důl, tento. Tak, a jako jsou exekutivní akci, neprdlej se, já mám tady tohohle toho ocase, udělám tohle a vezmu si tuto kartu za jeden krystal. Tak, dobrý. Můžeš. Mm. Tak, mě se šoupou krystaly sem, což je moc prýma. A já tam pak ještě zase něco doplním. Takže mi to asi chtělo. Tam ještě sem. Já nemám kyslík. Já nemám nic, kurňa. Fix. Na zlepšení doly, že jo? Nevadí. To taky jdu. Jdu. Jo, super. Broučku, začnu tím, že ti vlezu sem. Vlez mi sem. Vlezu ti někam. A vezmu si toto. Vody mám plno. Baterku. No baterka, jo, já vlastně můžu už, ne, nemůžu, počkej, ne, ne, všecko špatně, hajzlu. Co pak? Já jsem se tady trošku nějak zasekala. A co jsi chtěla dělat? Udělat se ještě ubikaci, ale já nemůžu, protože jsem teprve tady. Ty jsi over limit. Já jsem přes limit, to je trapné. Nicméně, tohleto si stejně vezmu. No, teď nevím, kolik jsem měla, ale beru si jeden ten důl. Tady to bych si měla dít dát naplnění. A... No, takže tady to máš tři, že jo? Tak to... Takže to, tady no, máš čtyři možnosti. Čtyři. Jednu baterku. A jednu baterkárnu. Uh-huh. Tak čím jsem využila svoji dobrovolnou akci a teďka potřebuju... sehnout tady tím. A ty máš posun toho jenom o jedna, jo? No tak
to jo, no. Teda, co tam s tím děláš, s tím svým prdítkem? Taky. Já jako se úplně nespecializuji na vylepšování technologií, no. No to máš mě, viď? Tak to jsi teda fakt... Fakt nuda s tebou v Brně. To jsem měla popojet tímhle. A to byla chyba. No to nevadí. Tak pro tohle skvělé kolo si popojedu o tři směr. Směr tamhle. Tamhle. Raz, dva, tři, to tam pojedu tyho 100 let, raz, dva, tři, no, to je strašný. Asi není jak to urychlit, co? No, každopádně si vem výsmík, protože já jsem využila teda tohle tvojího pohybu, tohle skvělýho věce. Takže jsi se jakoby hejbala vozítkama prostě, jo? Jako jo, já bych mohla ještě robotem, ale to je mi k ničemu. Asi. Jo? Jo. Fajn. A nebo jako, ne, nechci. Ještě bych toho litovala. Tak. To je teda blbý, to jsem to nevymyslela. Fakt nic nemáš na ten pohyb. Minule jsme tady drandili, ty brďo. Marzochod. CGV, hadr. To jo, no. A teďka tady, jako se tady budu smrdět tři kola přes mapu. Přeno. Nepotěšil jsi mě. Oh, takže já jdu sem. Jdi si. Za dva kyslíky si koupím toho vědce, tamhle toho poslední, toho domečkovýho. Mi se ti líbilo. No, to se mi jako líbí. Co dělá? Ne? Nepohybuje se? Ne. Dám ho třeba sem, když to asi tím nepoužiju, a použiju jako doprovodnou akci tohle. Za jeden krystal si vemu tohle. Tak a doplním dvě karty. Já ještě ne, ty hraješ. To je teda na prda. No, já jako tady tu začnu zase tuhle akcí, lupnu nějaký barák za tohle, baterkárna, hýr. A jako běžnou akci. Teď by to mají suroviny, tyhle to je tam střílet. To je fakt na prd. Vlastně. Já jsem takový loser. Jo, ještě jednu. Ty brděl. To vůbec není hezký. Já když bych si teďka vzala tohle, tak bych to tady pěkně posunula. A ještě bych to tady posunula. Takže bychom se... Přiblížili zdárnému konci. Zdárnému skvělému konci, tyjo, což úplně nevím, jestli chci. Ještě. Těžko říct. Na druhou stranu tamhle ještě nemám, aspoň bych... Za co bych tady skórovala? Za tyhle ty věci, jo? Skóruješ jakoby ten, který máš nejvíc, takže 4 body. 4 body. No, z mých 4 bodů. Je to zdvojnásobení tvojeho skóre. Bych se vylepšila o 100%. To možná stojí za to. Tak jako vyplatí se ti to, ne? No,
Asi jo, dobře. Takže využiju, vem si zase kyslík. Lík. Tohle jsem dělala. A posunu se raz, dva, tři. A umisťuju toto. Platím za to vodu, no vydá, aspoň se mi to vyplatí. Aspoň něco se mi vyplatí. Šup. Vylepšu tohle, dávám si tam kostičku, získávám 4 body a to je vše, přátelé. Tak, vylepšuje se nám tohle. Takže což znamená co? Já dostávám 11 bodů. Za co? Jo, tam to zase. Za tamhle to, takže to je 30, 40, ty dostáváš 7, tak to je 8 plus 7 je 15. A tohle se nám posouvá. A ty jsi sebral ten dílek, že jo? Takže to je krystálek for you. Krystálek, dobrý. Krystálek for you. Teďka si myslím, že jsme asi tady už zapomněli nějak... Tady mám kabordel, jestli jsme je zapomněli na tohle. Jestli jsme už neměli letět z hore? Ne, jestli to už nemělo být teďka tady, no tak... Sorry. To jsem trošku zmatenej. Jestli jsme je zapomněli. Každopádně, tam se doplní to, co nikdo nevyužívá. Tohle jde pryč. Jsou ty jedničky. Jsou ty ostatní karty. Máš kde vybral? Třetí? Asi jo. Tak. Super. Zvláštní. Tak. A... Fetíš. Tohle se asi posouvá teda sem. Doufejme. A jdu já. Tak... To já teda asi využiju, že jsi zvýšila ten limit. A za... minerál a tohle... si pošlu další loď. Což... Zkusím tuto. A pošlu si plus 6, jo. A já stejně už asi, jo, mám plus 4, to znamená 6, ano, ale už jich asi tolik. Já už tady mám jenom 2. Ale mohu by se poslal ještě robota, že jo? To můžeš. Což je takový ještě další, ale... Ještě další jsem, ale já teda si jsem roboty ale já myslím, mně se to hodí, protože dostanu aspoň 2 krystaly a ještě si dám robota tamhle. Tak. A co jsem si poslal a můžu si zase vzít za krystálek. No. Here. Si vezmu tuto kartu. Jo, to je mazec, to je to jako... To je fakt silný, jak svině. Co vlastně jako furt bylo 12 bodů, že jo? A... Jak furt? No prostě tohle to, že jo? To prostě, že vem si... Jo, vem, to je dobrý, vem si dáme kontrakt. To je skvělý. Proč bych to neudělal? Můžu? Jo. Tady svoji uchvatnou krasojízdu zakončit. Ty tady furt jezdíš? Jo. Nemůžu třeba rovnou i raketa, asi ne, co? No, můžeš aktivovat tohle, že jo? Poslat si raketu. A ještě nemám ubikaci. No, nejdřív si musím... Nebo chci. No tak ty máš kolik těch tam týpků ještě? 5. No tak to je přesně kolik tady máš, takže aha, to další ubikace nepotřebuješ. Tak jo, dobře. No tak nejdřív udělej tohle, že jo? No, jo. Dala jsi 2 upgradey, takže se něco vylepší.
Proč já to teda dělám? Ježiš, já jsem debil. Ach jo, to jsem mohla udělat něco mnohem inteligentnějšího. Tak chceš to vzít zpátky? Hmm. No, tak já nevím, kde jsi stála, tady, asi ne? Jo. Tady byla? Tady? Jela jsi o dva, ne? Jela jsem teďka, tady, já jsem byla tady, protože předtím jsem stavěla tady tuhle tu věc, která by taky byla úplně k ničemu, ale... No tak nějakou jinou akci. Jo, ty brdějo, no jo, to mě vůbec neodsvaklo, že jsem si to mohla taky spočítat. Hm. Ach jo, dobře, tak si posílám raketu. A to je dobrovodná akce, takže dělají ještě něco jiného, že? Já vím. Já vím. To je za 3 krystaly. Za 2. Za 2. Jo. No. No. A hlavní akce bude co? Hlavní akce bude, že tohle vyšlu sem. A vezmeš si? Vezmu si nějaký kontrakt. Tamhle to je, tam jsou ty ubytovny, tak ty nemám, ale tohle mám. Tuhle máš, tak tam něco doplním. Plňu. Chceš letět nahoru? Jakože... Měla jsem za to zaplatit, ale krystal. Raketu jsi vzala? Ne. Já jsem si vzala jenom týpky, že jo? Jo. A počkej. A? Tohle už se mi asi nebude hodit. Tohle nepotřebuju, tohle si... Tohle si... A chceš to po vlastní ose nahoru, nebo ne? Ne. Chceš? Nebo myslíš, že už mám? No vlastně teďka... Ne. Teroristy... Ty si tady budeš pořád nabírat ty kontrakty. Hm? Budeš se jenom strašně nahamouňovat. Jo, no. To je jako... To je fakt ruťárna, no. Takže... Ať mě takhle jdou ty krystaly, jo, takže už... Takže já bych to mohla ukončit čím? Bych si bývala... Jo, to ještě můžu. Poslat si robota. Už se nemůžeš poslat. Můžu. Ještě můžeš jedno? Ještě můžu přece jednu raketu, ne? Jo, jo, pomůžeš, no. A poslat si robota, no. Poslat si robota, což je teda dost pitomý, anebo... Nebo s... Tamhle to už máme hotový, nebo sebrat něco tady z mapy mým skvělým pomalým lenochodem. To asi je nejrychlejší ten robot. OK. Já jsem, ať si dám cokoliv, tak mi to vyfoukneš, jo, to je prýma. Asi ne. No a teďka se posouvalo tohle, že jo? Mm. Takže já soukromně letím nahoru. Mm-hmm. Třeba tohle musí, ono je to asi úplně jedno, co si vemu. Kytky nemám třeba vůbec. Tak, a produkuju. Mám 3 doly, takže 3 tyhle věci. Jednu baterkárnu. Tohle. A pak mám vzduch. Upgrade na vodu nemám. Upgrade na kytku nemám. A 2 krystaly. To je super, 2 krystaly. Tak. Tenhle jde domů. Tyhle 2 jde domů. Tak.
jako doprovodnou, zaplatím krystal, že jo, ale musí... Mám objekt asi 4 sabiry, nebo jsem měl dobře vymyšlení, takže tohle. Prodáš mi ten balík, a tohle se ještě něco šoupnu. Jo, ještě vlastně musím tady něco dělat, no tak já si skočím rovnou dolů. Tak, počkej, tohle. Mám dva upgradey. Mám dva upgradey na baráky. Mám dva upgradey na baráky. Mám tam. Jo. Takhle. Masak. A rovnou skáču dolů. Tak si tady vemu surku. Tak. A... Můžeš. Tyjo, co znamená, že to bylo ještě pryč. Já, mě se nevejdou. Jeden se mi nevejde. Damn it. To je ošklivý tohleto. Ani bych neřekl. Tak co? Jsem nějaká... znechucená okolnostmi. Takže já, když se nechám vystřelit do vesmíru s tou raketou, tak... tam můžu mě... tak tam udělám jednu akci rovnou. Ne, já jsem tam nedělal nic. Já jsem tam jenom sebral týpky, sebral jsem tohle a letěl jsem dolů. Abych si vlastně jakoby resetnul všechny dělníky, no. No, ale ty každopádně hraješ ještě. Přemýšlím, no tak ještě není konec, že jo, ale přemýšlím jako jestli... No ne, jako ty máš teďka svůj tah. Jo, takhle. Já jsem, že jo, já jsem letěl nahoru, tam jsem se sestřelil a hraješ ty. No přemýšlím, jestli taky ještě letě do vesmíru, abych si vzala třeba ještě tady nějakou tu z těch... z těch kontraktů. A nebo... jestli přiletět raketou, vzít si jednoho robota, ukončit to hned vlastně. No, jakoby dáš už jenom jedno kolo. Že vlastně bude jenom, že ty už teďka že splníš ten, tu misi, tak pak bude ještě jedno kolo. Tak bude ještě jedno kolo, no. Během kterého vlastně nemám co smysluplného dělat. Myslíš, že ne? No, já bych jako mohla letět nahoru a jako ne, ani nemám krystaly na to, abych si udělala nějakou doprovodnou akci tady. Tady taky nemám co stavět. Tohle mi k ničemu není. Tohle nemám. U tebe taky nic. Nemůžu. Inteligentního. Takže jako úplně v tuto chvíli ukončovat, je mi to dost na prd. Ale když bych jela teďka nahoru a se skočila dolů, tak bych si aspoň sebrala ještě tyhle ty tři vlce. A tak ty nejdřív řeš, co uděláš. Ne, že poletíš nahoru. Teďka řeš, co uděláš. Dobře, usem, beru si tohle, usuvám se tady, vezmu si jeden pitomec a jo. A tohle to nemůžu udělat. Postavit si barák nemáš na to. Že bych ti tam šoupla věce, ne. No, ty máš to bílý, ano. Že bych chtěla tu ubikaci, no. To je tady, to je ubikace, tady tenhle ten, to bys musela mít toho... Musela mít zelenýho věce, který máš ty. Toho mám já, no. Tak nic, vůbec. Takže chceš letět nahoru? Soukromou lodičkou? Tak leď. Tak letím, jsem tam. Co chceš? Seberu si penduláka a skáču dolů. Nemůžeš si vzít pajduláka, protože už žádného nemáš.
Tamhle nahoře. Jo, takhle, já musel. Tak, ale tady si vezmeš surovinu nějakou? Jo, kyslík. Kyslíček se ti zachtělo. A skáčeš teda dolů. Mm-hmm. Takže se umisťuješ kam? Chceš kontrakt si vzít? I když víš co, já se mu ten krystal, tam když tam jsem. Uh-huh. Chceš kontrakt si vzít do tohle? Nebo chceš hejt? To je blueprint. No. Sorry. Blueprint, stihla bych ještě blueprint, to bych mohla. Je mi nějaký k něčemu? Jo, je to za body, že jo? Hmm. Takže jo. A budu mít asi málo těch indecivních šutrů. Je tam něco ještě pro mě zajímavého? 2 body třeba? Co? Tamhle ten hnědák. No to je, že jako doprovodnou akci máš, že si vygeneruješ 2 body, no. To jako mi nepřijde úplně super. Ale jak myslíš, no. A hlavně mě to přinese body, protože skvěru za tohle. Aha. Jo. A já bych mohla... Je tam nějaká modrá... Jo, tak už nebude. Čup tam. A vodu si bereš. Vodu si beru. Tak. Že já jdu sem. Jsem dám jednoho týpka a koupím si za 2 kytky ale já z kytku a minerál tohle toho, který ho dám sem a tím si aktivuju další akci postav vzduchárnu, což aktivuju tady tvojí. Si dáš kyslíček a tu vzduchárnu dám sem. Takže tady se dá nahoru 1 krystal. A já získám 4 vzduchy. Což už asi stejně mám. 2, 3, 4 a můžu mít 5. Tady seš kyslíku. Jo, ale já jsem za to měl zaplatit ten, že jo? Kytku, kterou nemám. Takže musím zaplatit tohle, za tu stavbu. A já když skáču dolů, tak musím tady zůstat? Ne, vlastně, když já jsem si bral tohle. Plácám. Posunem tohle. Dostanu 1 bod za každýho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jožišmo, 48. Tak. Moc hezký. Reš. Jo, ono musí něco dát. Já si sbírám typky, že jo? Ne. Co jsem to udělala? Jo, vidíš, že jsem vlastně měla sebrat ty typky. To znamená, že já jsem neplatila tady tohohle. Co jsem to udělala? Teď já je nemám kam dát. Jo, no, to je blbý. Já jsem přece nejdřív měla stavět tu ubikaci. Tak... Ty máš, tak postavíš ubikaci a si prostě lodičku, ne? No to je dost trapný wasting, tyjo. Jo, jsem se taky nevšiml. Jsem nechtěla. Já nemám 3 karty jednoho typu ani u jednoho. To jsem vážně vůbec nechtěla. To už je skoro vybraný všechno. No každopádně nejdřív teda dělám tuhletu doprovodnou akci. To je pitomost úplná. To je celý úplně blbý. Úplně blbý. To je ale smutný, takovej kiks. Hmm. Zrovna když tady běduju, jak mě poděláváš. Tak se poděláš sama. Tak se podělám sama. To budu bědovat. 4, který se mi tam nevejdou.
Ach, ach ouvej, ach ouvej. Když se mají dávat dolů, ale to je asi jedno. A jedno. Teď to používat nebudu. Takhle to bylo. 4 jsi tam dávala. Ne, 3. 4, ne? My jsi tam nevyšli 4. Já takhle. A máš ještě doprovodu? Máš tu doprovodu akci ještě? No. Jo. Tu dělám tohle. Mhm. Takže to máš za minerál, máš jedinou možnost dát to sem. Taky chci. Ty furt stavíš ty dobičky, máš ležet. Promiň, nic je beru. O, teda to mě teda mrzí. No. To jsem asi nevyplatil, ale to bylo, o, dobře, no, možná, jo. Tak. To je tak smutný. Chci letět nahoru, nechci letět, to je smysl. Tak. Já ubikaci nepostavím, takže já už tohle to neudělám. Tamhle všít nemůžu, jestli než se vlastně nemůžu zjížat, takže můžu jenom přes tohle. Můžu být? Tak vlastně jo, mohla jsem si sem dát čtyři, když jsou tady, že jo. Ale... Pak půjdu do kopu. Mrčic. Počkat, tohle můžu. Ne, tím... S tím udělám tohle. Můžu udělat tohle. Kartu si můžu vzít, což jsou vystřelit. Vystřel se na Marš. Můžu se vystřelit na Veru. Vystřel se. Já nebuď agresivní. Já se zastřelím. Ale prosím tě. Hele, ještě bych tady měl fakt jako hrusnou věc, kterou bych mohl udělat, jak to dělat nebudu. Děkuju. Takže... já pohnu tím. Ne, to je blbost, seber si tu pitomost, to nechci. Už mám tak malý pohyb toho vozítka. No, já jsem si na tě na to ptala taky. Já jsem se na to vyprat, tuhle tu hru. To od tebe vůbec totiž nebylo hezké. God damn. To je teda těsný. No, to teď mám teda hodně blbej tah. Že asi neudělám fakt nic. Jako smysluplnýho. Tak už dělej něco nesmysluplného. A víš co, teď jsem slyšel, že jsme na celou hru jsme zapomněli na to, že když posouváme tady tuto věc, tak se ještě nám brát tady ten bonus. To by bylo bývalo možná moc pěkný. Hmm. Třeba takový posun robotem. Pozdě. Prostě je toho tady moc. Tak, jako. už to budeme ignorovat. Hmm. Takže třeba postavit baterkárnu. Třeba postavit tohle. Kašlu na to, jdu stavět, jsem, mám tady ještě jednoho, postavím baterkárnu, jelikož mám technologii jenom na 3, ten nesmysl, tak ji postavím vedle. Baterkárna stojí tuhle hovadinu, dám to sem, třeba takhle, zvednu to, zvedni si, oskoruju 2 body. Uach. Jo, to měl bych dostat ještě tohle, ale už na to prostě prdíme. Vymažím to. Tuto hru s tím nehrajem. Hrajem těžký mod. Přesně. A já mám vlastně ještě tu doprovodnou akci, víš? Vem si tam 12 bodů. Já se nedívám. Já teďka nemůžu. Já nemám co. Vlastně jo, mám tamhle tu. Tohle mám splněný. Vraž si tam ještě něco moc pěkného, co se vyvíš příště, já se nedívám. Hraj. A už to ukončím. Jo. Pohodlí si zase vezmu další v pásboru. Nebo si... Já tady už jako fakt skoro nic není toho, co bych to... Já jdu sem, vezmu si tohle. A jako doprovodnou akci dělám. A zaplatil za to krystal, když jsi to bral? Za co? No tu kartu. Jo. A že jsem tam já zaplatila? Jo. Jo. Sure. Raju tohle. Posílám si raketku, ty raketko. Já tam dám třeba. Jo, takže tady jsem si mohla dát tady ten pohyb toho blbce, ty jo. No, za 4 krystaly, to by se mi bylo strašně hodilo.
doprovodnou akci, dělám tohle, posílám si všechny. Zaplatila jsi dva krystaly za to? Jo, posílám si všechny dolů. A ještě jednoho robota. Který jde sem. Jo. Takže si vem dva krystaly. Ty jsou mi peko. K tomu, ale to má být vlastně tady, tohle ten pitomec. Se to souvá teraz. Tak no, měla bys tam dát ještě jeden kontrakt, ale nevím, jestli to má asi být. Jo, to víš, že jo, já ti tam co? Moc hezkýho. Já budu dělat tady poslední upgrade. Tady dvě zelený továrny si můžeš postavit. Hmm. A kolik toho máš, to je strašné. Tahle ta hra nebude vůbec hezká. Jo, to je dobrý. Já si vlastně můžu, když dám tohle, tak si můžu postavit ubikaci, ale já mám technologii jenom na velikost 4 a tady tohle posílit, že když sem dám týpka, tak mám vlastně jakoby technologii 5. To je super. No, tady u těla těch to funguje, že si přidáváš takovou tu technologii. U těla těch, když stavíš ty budovy. To jsi mi neřek. No dobré. No, co jsi neptala? Proč? Nebo jsi to měla přečíst v referencích. A stojí mi to kyslík. Postavím si tady poslední domeček. Tento. Dám sem. Máš to obráceně. Uf, takhle, a to je freaking 5 krystalů, super, 4, 5, no, co znamená, že bys mi, a my se s tím asi se ani nevyjdu, už možná jo, já tady mám jednoho, no tak to je dobrý. Takže teďka se jako dojelo kolo. Ještě hraješ ty? A ještě se hraje celý jedno, nebo ještě no, ty máš poslední tah? Tohle byl můj poslední tah. Mm-hmm. Že dělej něco smysluplného. No to teda. Vím, že tady nic smysluplného není, že jo? No jaký body by to chtělo? Dobře, no, nic. Ty už tady fakt asi nic nemáš, no. Já jako vlastně vůbec nemůžu nic udělat, protože i když... No můžeš postavit ten, ne? Můžeš postavit tohle. Tím, k čemu? No, že aspoň, že posuneš tady tuhle šaškárnu. Jo, že budu skorovat 4 body. No tak lepší než drátem do boka, že jo? No jo, ale když to chci stavět, tak tam nejdřív musím dát nějakého šeška, že jo? No a co? No to je minus 5 bodů. Není, ty se ti všichni vrátí. Všichni se mi vrátí. Všichni, kteří máš na tyhle tý straně desky, se ti vrátí do ubikací. A tak to by šlo. Takže se ti tam stejně jakoby nevejdou, že jo? Jasně, jasně. Máš nejlepší postavit tu ubikaci, že jo? To nemůžu. Jak to? Mám jenom plus 3. Jo, to je smutný. Tak určitě. Tak. A mohla bych si vzít kartu, tamhle ještě jednu, a splnit jí za 5 bodů. Jo. Když bych použila tady tu akci s tím vědcem. Ne, protože tohle je doprovodná akce, takže pak jí musíš regulární akcí splnit. A tak to jde furt, jo? To se furt dá. I tak. Mám tady nějaký robota. Akorát, že jo, máš krystaly. Krystaly bych zrovna měla. Takže potřebuju něco, aby to bylo nejlíp na vodu. Není. Skvělý. A cokoliv, čímkoliv jiným ti pomůžu. No, já skoro všechno. Já skoro
domečkový, jak se jmenují tady tyhle ty, doly a baterkárny. Tak já bych teoreticky... Takže tam máš jenom 4 karty. Co si? To fakt jsou jenom 4 modré karty. Jo, oni jsou totiž asi některý tady. Ne, nejsou. Divný, koš. Fakt jsou jenom 4 modré. Jsou, ne? Vlastně všechny jsou jenom 4, ne? Jo, oni jsou každý 4. Hmm. No, a pak můžu dostavit ubytovnu. Čím? Nemůžeš stavit ubytovnu. Proč? Že na to nemáš technologii, jsme se bavili. Vylepšovat. Tím já pomůžeš, protože to já skóruju. Ty skóruješ ubytovny, OK. Když já nemůžu dělat kytky, protože tam nejsem tím robotem. Ne. Že jo? Jako vylepšovat? Vylepšovat kytky. Že si nemůžu vzít tuda tu kartu a jít vylepšovat nic jiného než ubytovny a vodu. Protože tam jsme... Vodu taky ne. Voda je plná. Tu už máš kompletně vylepšenou. A tam stejně není, že jo? Tuda nemá... Průcnost. Nejseš úplně v dobrý pozici, no asi. To je tvůj tamhle ten blbec. To je debilní. A prostě to je jedno rozhodnutí, že jsem se nepohnula tímhle místo tímhle a úplně mě to podělalo prostě hrozně. No. Dobře, tak já bych mohla ještě zahrát tohle, posunout se tady a tady. A pak postavit tu ubytovnu. A pak postavit tu ubytovnu, aby se mi aspoň vrátilo co nejvíc týpku. To je nejlepší. Dobře, to je teda. No, takže musíš zaplatit 2 krystaly. Bude se máš nějakou kartu, ale to je jedno. No, můžeš si posunout 2 technologie. Jo, ještě si je můžu posunout sem nebo sem, ale to už nestihnu. No, to nemůžeš udělat už, ne. To si tu kartu vezmeš, co ti k prdu, že jo, protože... už ji nesplním. Protože už ji nesplníš, takže si sejď sem, že máš to. Takhle by si vzala kartu, kterou nemůžeš splnit, takže máš minus 5 bodů, když půjdeš tam. Tady. Si tam potřebuješ uvolní místo, že? Takže něco tam posuní, tak úplně jedno. Tak. Tak a teďka můžeš postavit tu velkou ubytovnu. Vždyť se nemáš kyslík, ale máš to, máš tohle ten šmejt, no. Šmejt. Jdeš tam. Šup, zaplatím 2. Víš, že můžeš platit tady těma lidima, máš jako lepší. Jo. Ale jako je to jedno, už ty krystály nepotřebuješ, ale myslím, že si to zbytečně platila furt krystalama, že máš těch dělníků jak svině, že jo. Když se tam vrátí otuď, že jo, otuď se no, vrátí. Všichni se vrátí. No tak šup, tak tam hoď tu ubytovnu svojí. No, získáš 5 krystalů, což je úplně fuk. A konec. To bylo smutný. A takže tady jdou všichni teda domů. Jo. Ještě jeden někde visí? Jo, v dole. Já mám dole, oho, OK. To je tak smutný. O, to už jsem, ono to asi jedno. Tak, takže skórujeme. Takže nejdřív skórujeme počet kostek, to máme já všechny, takže to je 11 bodů. 61, ty máš 7. 7, 22. Tak, počet raketek, mám jednu, takže to jsou 3 body. Já mám 3. 9. Tak, za frajery v ubikacích já mám 15.
79. Já mám 21, to znamená 52. Tak, pak je tam tech... To se sčítá tohleto, ne? Já si myslím, že jo, jenom se tady ještě podívám na to. Si to neděláme blbě, ale myslím si, že... God damn it. Each tectar in a laboratory spore is number of EP indicated below. Jo, je to tak. To mám dost slabý. To mám 3, 6, 9, 10 bodů. Tak to ti mějí asi 89. 12, 15, 5, 20. 52. 72. Vědci, no. Takže počkej, ty máš... To jedno. No tak to je u tebe to jednodušší, takže ty ho máš za 3x4, 12 bodů, jo. 84. Já to budu mít trošku horší. Takže já mám tohle toho, který skóruje baterky. Ty jsou ve hře 4. Raz, dva, tři, čtyři. To je 12 bodů, takže 101. To byl tenhle. Tenhle skóruje za doly, což je 1, 2, to je 6 bodů. A tenhle skóruje do mečky, to je 2, to je 6 bodů. Takhle. Boom. A teďka přijde to nejhorší, a to jsou ty kontrakty. Takže to já mám. Raz, dva, tři, nejhorší čtyři. Budou ty blueprinty, ne? Ne, ty se vlastně sečtou. Jo, ty jsme to ještě zapomněli. To jsou až... Ne, ty měly být předtím. No tak ty máme potom. Tak já mám 5. 5x12, to je 60 bodů. To je matec. 60... 100... 60... 13, 73. 170, tak to bylo. Ty máš 12 kontraktů. 5x12. To všichni máš za 5 bodů? Tohle. Za 12 bodů. Jo, tohle. No mám všechny, mám. A to je hrozný. Dobře, no. No mám domeč, mám dva upgrady domečku na trojce, to mám. Pak mám čtyřkový domeček s jedním upgradem, to mám. Pak mám tohleto s jedním upgradem, to mám. Jo, já ti věřím. Trojkovej důl, dvě upgrady, to mám. Čtyřkovej důl s jedním upgradem, to mám. Takže mám všechno. Ty máš taky všechny, ne? Ale jenom za 36, 48 bodů. Takže... 45. Jak to? Jo, jeden je za 9. Jeden je za 9. 45? 36, 45, jo. Takže 84 a 5 je 89 a 40... 129. Tak a tohle je 10, 15, 18, 21, 24, 27. Přesně 200, hustě. Já mám 24. Tak se nebyl tak rozdíl, jako rozdíl v tomhle tom. 5, 15, 18, 21, 24. 49 a 4, 53. O 50 bodů! 47 konkrétně. Tak. Tak ty prdě. No, nějaký 2,5 hodiny. Uf. No tak tohle byla jako jednoznačně moje fakt nejlepší hra, no. To je, to teda... Což znamená, že to byla jednoznačně moje nejhorší hra. To nebyla, tak že měla asi 153 bodů, pak jsi měla nějakých 160 při jedné hře a minulá hra byla horší, měla 100 kousek jenom, že jo? No dobře, ale ten rozdíl nebyl tak velký. Jasně. A já bych to jako nebrala o tom, kolik se bodů nahrabalo, jo? Protože ten čas té hry je hrozně moc definovaný tím... jak moc se snažíte plnit tady ty mise, abyste skončili tu hru, že jo? My jsme taky klidně mohli dát ještě 10 kol, kdyby jsme nechtěli. No, tak to si nechtěla, že jo? Ale to jsem nechtěla a
No, jako ten sek tady byl velký, no. A tak ono zase výsledku, že já jsem měl za ty kontrakty, jsem měl 60, budu jsi měl 45, jo. Což jako není až tak rozdíl. No 15 dobře, ale ty bys je prostě neměl. Když bych já tady nejezdila vozítkem po Marsu, jako, že by se skončila dřív. Rychlostí šneka kvůli něčemu, co jsem vůbec nemusela udělat a pak jsem se nevracela raketou a zjistila jsem, že jsem si zapomněla ještě předtím postavit tu ubikaci, že jo, takže jako... To bylo blbý, no. To bylo jako hodně, hodně epický. Tam se vlastně vrátila, že o kus zpátky, že si musela znova dělat... No já jsem vlastně asi 4-5 kol úplně podělala, no, tady na tom kolce. Že místo tohletu nahoru si měla postavit tu ubikaci. No jasně. Jasně, aby si udělala místo, že až se vrátíš, tak se ti vrátí, že si pak se nemusela vlastně, nemusela si posílat další raketu. Pravda. No. Nebo už když jsem byla v tom vesmíru, tak jsem mohla jít sem, že jo. No vlastně, no jo, posunout si to tady. Abych pak nemusela tady tím modulem drandit jako šnek. Jo víš, ale já jsem kretén, já jsem tuhle tu nemohu udělat. Jak to? Protože to musí být na tom, že jo? To musí být na... Na trojkovi. To musí být na tý, na... Jak se to jmenuje? Na tom komplexu, takže tohle se neměl, takže minus 5 budu. Ale z toho mám hned menší komplex. Vlastně je minus 10, že jo? Protože jsem si ho jakoby přidal a minus, takže 10 dolů. Nechápu, ale... No, protože jsem ho počítal za plus 5. No. A měl bys minus 5. Takže jo, to asi jako 10 budu. Jasně, dobře. Takže já to ještě upravím. Jo, hned se mi dýchá líp na tom Marsu. Ta jejich atmosféra. Na tohle se fakt jako jednoduše zapomene, no, že prostě tady se mají, že se mají stavět na těch velkých dílkách, že jo. No já teda nejvíc zapomínám na to, že mám krystaly, že jo. No. A tohleto. To no, jsme zapomínali i minule. To je pravda, no. To jsme teďka vypustili úplně. Tak ono se to jako... No, jako je fakt, že třeba konkrétně tady tohle, že uvolní si dělníka, není vůbec blbý, no. To ti jako může pomoct hodně. Posunit robota, že jo, taky není špatný, že jo, že prostě nepotřebuješ vypotřebovat akci, aby si to přesunul někam, kde chceš něco stavět. Takže jo, no, jako všechno... Každá akce je tam drahá, no, to jako rozhodně. No ale i tak, že jo, jako ono... Strašně moc dělají ty vědci. Ty jsi vlastně měla jenom jednoho. Mm. A já jsem, jak jsem měl tři, tyjo, tak to bylo prostě znát. No. Že máš fakt výběr tady z těch akcí, které jsou prostě mega silný. A nestojí vlastně akci. Že? Jenomže já jsem si říkala, tyjo, půjdu po těch kontraktech, co nejvíc na to, co mám, co sbírám, si prostě našušním. A pak už jsem, jako ono, člověk jako těhle těch akcí neudělá moc, no. Protože na to, abys to mohl udělat, tak musíš prostě letět dolů, nahoru a dolů, ale ty jsi měl tohle. No právě tohle to bylo. To je jako prostě karta výhry, tohleto. To je karta silná jak cvině, no. To jo. Není tam i nějaká taková třeba, která ti může vybrat věci, to je asi pitomost, ale oni se rozeberou po začátku, takže to už tam žádný výběr není. Ale jako, to je hrozně hustá karta, no. Ono vlastně tady je ještě někde možnost, ne? Něco, něčeho takového. Co myslíš? Když si můžeš vzít ten... Není právě. Jako jediný to je, myslím, že to je v jeden z těch dílků. No já jsem měla ho na začátku... Ne, karty jsem měla tam, to bylo taky dobrý. Tak jsem si říkala, jak jsem krásně... No, to... ale jako jeden z těch dílků je... A není to tam ten zahozený? Ne. Je, že si můžeš vzít ten kontrakt nebo nějaký věce, nebo tak. Tady, jo, tady, kontrakt nebo věce, ale jenom jednoho. Jedna tam je, no. Ale jako stejně. Ale ono je třeba krutý, že vlastně to, co jsem teda nakonec jakoby neudělal, tak je tohle, že když to postavíš, tak si vezmeš jeden z těch dílků, který je tady. A vlastně ono té trvalá akce je tohle. Což kdyby... Kdybys tam měl což tohle. Kdyby bylo tohle, tak to je hustý. Že máš vlastně jako dobré... I vědce. Že máš možnost si vzít vědce bez akce, jako tu exekutivní akci. A hlavně, že jo, že prostě tady můžeš jít jenom jednou, pak musíš jít nahoru, dolů, anebo to právě resetovat přes tohleto, anebo... To ale nejde resetovat přes tohleto, ne? No jde. No teď tady je to proškrtlý, takže... Jo, ne, to určitě, jako je to, tohleto, že osvobodíš jakýhokoliv dělníka, který je vázaný na to místo. To je 100% tohle. Aha, tak na tohle, ale tady asi taky existuje nějaká z těch karet, ne? Já si myslím, že ne. Ne? To nějak by tady bylo. Že ty máš to, že osvobozuju... Já mám to, že osvobozuju z tohohle workshopu, což jsem nevyužila ani jedno. To není ani. Ne? No. Alka. Tak je ono.
Tak to mě teda dost mezi, že jsem tohle toho nevyužívala. No škoda, na tohle jsme prostě zapomněli. No. To je pešule, no prostě měli jsme těžší mod, tak nebudu smutná, že jsem to tak projela. Jojoj, ty krásu. Ne, tohle je ono. Ne, to je taky z toho workshopu, jasně. No ne, tak tohle to je, že jo, když letíš nahoru, tak si osvobodíš všechny tady, když letíš dolů, tak si osvobodíš všechny tady. Jo, jasně. Jo, takže, jo, jo. No, to je vlastně, to je to samý, ten stejný obrázek jako tohle, že jo, to je stejný. Akorát, že tohle to máš vždycky dole a když letíš nahoru, tak to máš to nahoře, jasně, že jo. Jasně, jo. Tak no. V tom vidím. Jo. Jako je to fakt super, že vlastně jak se vylepšuje ta kolonie, jak je to, že jo, z začátku to prostě džun, takže máš pohodu, že si prostě jo, jdu nahoru, tam něco udělám, letím dolů, a víš, jako v pohodě. Mm. Ale jak je to tohle, tak už musíš, sakra, takže já tam musím jako chvíli vydržet, anebo právě dělat tady tohleto, nebo využívat, že jo, tu svoji soukromou loď, což já jsem vlastně využil dvě, dvakrát jsem to udělal, že jo, a celkem se to vyplatilo. Že si jako obětuješ nějaký 3 bitomý body, ale když prostě můžeš udělat přesně to, že vyletíš nahoru a hnedka zpátky, tak to nebude. Jo, jestli já jsem nějakou neměla zahodit, nebo já jsem letěla regulárně nahoru. Já si myslím, že jsi letěla, že to právě vyšlo, že jsi mohla letět regulárně. Jo, ale nejsem si jistá, ale tak jsou 3 body. Jako to u týhletý hry jsem přesvědčený, že tam bude strašně moc chyb, takže... Možná ještě přepočítáme výsledek. No, to asi. Jako uhlídat to... Jako není to tak strašný, ale občas, že prostě vem si tamhleto, vem si tohleto, tak se v tom člověk jednou přestratí, no. Mě je trošku vedro. Jsem si zahřál modeček. Když tady sedíš ve skafandru, tak se nedí. No, já nevím. Ještě něco tě napadá od Mars. Jak se ti to zdá s jinými lacerny, se Skaplenem, galeristou? Rozhodně to nějak jako složitější než Skaplen, tam toho tolik není. To, jak tam máte ty hlavní akce, ještě ty vedlejší a teď jich tady prostě je mraky. Ještě tady u souseda prostě můžeš něco šmrdlat, když máš toho vědce, že jo? No, tak, když se na to vyprneš a nekoupíš si toho věce, tak pak moc na výběr nemáš, ne? Tak, no dobře, no. No tak prostě měla jsem jiný priority, no, tak to byly špatně zvolený. Ještě mám o 3 body mín, protože tohle to nebylo udělané. Když ještě tady najdu spoustu věcí. Že jsem, 3 body. Protože tenhle vědec skóroval tyhle ty postavené budovy, že? A, jasně. No dobře. Takže vlastně byly jenom. Možná se ještě dopočítáme. Tak. Takže nakonec možná ještě vyhraješ. Ještě tady. No tak. Ještě najdu to spolu, asi, ale já taky chyb. Pojedu 3 body někam do háje určitě. Je. Yeah. No. Jsem docela jsem zvědavý, až se to zahraje všech více hráčích, že jo? Protože tam vlastně pak jsou 2 sady těch technologií, jo? Takže tak vlastně to je, že si to rozebereme a už čus. Už vlastně tady tohle akce je jako totálně mrtvá. Už jediná možnost je to vylepšovat. Já jsem vlastně v tuhle hru jsem na to úplně kašlal, že jsem se občas jako většinou to bývá, že aspoň něco dostaneš daleko. Ale ještě navíc to bylo tím, že ty jsi jako... To si využíval moje technologie, že hlavně. No a tím jsem to vylepšoval a ty si používal akorát tu moji jízdu, která tady byla zablokovaná. Takže tam nešlo dělat nic, no. To jo, no to. A ani jsem, že jo, vlastně jsem se bral jenom jeden ten díl, když jsi se bral 3. Jasně, no, já jsem na ten rover úplně prděl, já jsem s tím jako fakt vůbec nejezdil. To se mi na tom líbí, no, že vlastně si pak jako v té hře nejsi schopný dělat úplně všechno, že si musíš jako vybrat nějakou část a na to se soustředit. Takže to je dobrý, no. A ty jsi zase dělal ty doly, no. Jako máme vlastně vždycky ten, kdo dělal doly, tak zvítězil, ne? No tak ono jako ke konci už taky, když si to vemeš, já jsem už jich tady moc neměl, jo. Je fakt, že jsem mohl vždycky aktivovat tohle a nabrat si... Randall. 5 těch minerálů, což by bylo za ostatní suroviny. Takže jako ono, do chvíle, dokud jako lítáš nahoru, tak jako jo, no, tak to je fajn, ale pak už ke konci je to celku jedno. No. Jasně. Jo, že už... Ale ještě máš. Teda jako do startu asi hodně, no. To je pravda, no, ty minerály jako dělají fakt dost, no. Že to můžeš použít prostě jako žolíka, takže když ti zrovna něco chybí, tak toho použiješ, no. Ještě s tím, že jak jsem měl vlastně tohleto kombo, tak jsem to nějak jako úplně, ty jsi mi tam dal toho dětce, že, tak jsem si to mohl udělat tak zadarmíčko. Takže, bylo taky fajn, no.
No, třeba má tady ten aspekt, že využíváš ty cizí technologie a můžeš toho vědce dát jakoby k soupeři. On má sice výhodu, že tu akci jakoby, taky se mu aktivuje, to je taky jako zajímavý. Jo, jo, jo. Že se tady vlastně nějaká interakce, zároveň ta interakce vlastně, že jste na té desce, kde se jako stavíte pod zadkem, můžete se blokovat, že jo. Že ty jsi jako kompletně tady vlastně zastavila všechnu vodu. Takže tam já jsem jako se nějak v tom neangažoval. Trošku jsi mě tady vlastně zasekla i právě s těma baterkama, že jo? No já jsem tak zasekla i sama sebe, že jo? Že jsem se tam nedostala tím robotem. No to je taky pravda. Vlastně, že to mi jako trošku nedošlo, že já se vlastně nemůžu vrátit, protože jsem neměla, nebo jsem si aspoň myslela, že nemám ty krystaly, no vlastně neměla, protože to už jsem jela na tyhle karty. A musela jsem to objíždět. No. Uf. Jo, no, tak. Už se mi kouří z tykadel. Jo, a tak jako ve výsledku to není až tak šílený, jo, že jako první hra, musím říct, tak do půlky jsem úplně to fakt člověk jako neví, co má vlastně dělat. Jo, že si hlavně si zvyká na to vlastně, jako jo, jsem tady, pak jsem tady. Ale tady s těma kartama, že jo, než vlastně si uvědomí, jo, tak mám tohle toho vědce, to znamená, že si musím specializovat vlastně na tyhle ty karty, který jako... Takže máš zbytečně moc surovin na továrny, který úplně nemáš a jsou ti úplně k prdu, protože je skoro je někdo jiný, že jo? Takže jako je to docela sranda tohle aspektu. Takže než jako člověk pochopí trošku dynamiku té hry, tak to trvá, ale pak už zase, že jo, vlastně to máš nějakých jako 10 akcí a ke konci využíváš tak 3, že jo? Že chodíš stavit a brejduješ a hejbeš možná tím robůtkem tady, jo, na tohle se už vykašleš, to vlastně vůbec neděláš tady nahoře, takže a pak opakuješ prostě pořád 3 akce a už je to spíš o tom kombu, že, co si vybereš s tou exekutivní akcí. No jasně. No, tak jo, tak to asi už to víc neřekne. Dost našeho brblání. Jo. A má to moc hezkou krabici, jako fakt pěknou. Jo, myslím, to jako graficky se mi to líbí, že jo, tak jsou lidi, kteří pičujou, že to je jako barevný, ale tak, okej, okay, no. Ne, že tak to příště černobílý. Že to má ty pastelové barvičky a že to je jako moc teplý, takže. Jsem teplá. Já taky. Tak. Tak jo, tak děkujeme za pozornost, budeme rádi za nějaký komentář, hlavně za ty, co jsme tam všechno podívali, ideálně s timecodem, ať víme, kde napsat poznámky. Dejte nám palec hore, jestli to bylo dobrý, klidně dole. Napište nám, že jsme kreténi. Děkujeme za pozornost, mějte se. Čau. Čus.